Zdarec, přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po 14 dnech potkáváme v náš pravidelný čas neděle 20.00. Přátelé, hlavně vítejte v novém roce. Zdarec, hele, je to docela jízda, že? Já jsem si zmizel takhle na 14 dní, dal jsem, nebylo to asi ani 14 dní. O, poslední stream byl před 14 dnama. Já jsem si takhle zmizel. Co to dělá mezi s těma svátkama? Já jsem si myslel, že bude klid. Nebo tak jako trošku jsem doufal, že by se mohlo něco dít tímhletím směrem. Hlavně jsem nechtěl, aby to dumpovalo, aby měl klidný Vánoce. A Vánoce jsem měl díky tomu docela pěkný, teda mimochodem. Přátelé, čau, zdravím vás. Vítejte v novém roce. Popřál bych vám šťastný a hlavně nový rok. Já si myslím, že si všichni ten nový rok jako zasloužíme v tom smyslu, že ten minulý nebyl moc dobrý jako obecně, co se týče tak jako té korony a tak. Nechci to tady zase jako řešit, ale pro nás hodlery to byl rok docela dobrý, že jo? Zdarej, přátelé. Hele, vypadá to, že všechno funguje, jenom ten chat se mi zase nelíbí, takže já zkusím opravit barvičku. No ano, přátelé, je tam ten neon, ale je mi jasný, že to teďka není úplně čistý, protože pod ním je vidět ta konstrukce černá, takže to na té bílé stěně nevypadá úplně dobře. Takže jsem se rozhodl, že objednám ještě, vlastně tohleto jsou ty akustické pěny, černý, tohleto. A rozhodl jsem se, že koupím ještě černou akustickou pěnu i doprostřed, aby to logo prostě jako vylezlo, protože teď je tam prostě ta konstrukce, nevypadá to tak čistě. Hned jak jsem to pověsil, tak mi to bylo jasný, že to nebude úplně ono. Mimochodem jako takhle, když to zhasnu, tady všechno, tak to vypadá docela cool, jo. Jakmile to prostě rozsvítím, takže já možná si ještě zkusím pohrát tady tímhletím světlem, nasměrovat to možná víc na sebe, no to je jedno, to teďka nemusíme řešit. Každopádně děkuju moc všem, kteří jste se podíleli na vybrání peněz na to logo, já si myslím, že to bude dobrý, že to prostě ještě, že to ještě doladíme spolu. Ono to vždycky, jako když něco takhle změníte, tak se to prostě někomu nelíbí. Hele, Každopádně, já zkusím udělat něco s tím chatem, protože se mi to fakt nelíbí, takže chatbox. Ono vždycky stačí prostě změnit třeba jenom výšku toho chatboxu, obnovit to, jo, to by asi šlo. Done. Tady jsem tady viděl znovu nějakou zajímavou otázku, Kicome, prosím tě, když se vytěží, jo, to je častá otázka. Když se vytěží všechny bitcoiny, jaká bude motivace minerů potom to pokračovat? Vím, že jsem to teďka často objevoval, jak přichází noví lidi, jsou to poplatky v síti. Jo? Ono to, ten poměr se v čase mění, takhle vlastně klesá ta odměna a rostou poplatky. Jo? Ale k tomu se dostanu asi, já udělám nějaký nejčastější otázky a odpovědi, protože tohleto se ptáte, na tohle se ptá spousta třeba jako nováčků. Já jsem to nikdy pořádně nevysvětlil asi v žádném videu, nebo jenom v takovém tom svém vlogu a není tam tomu pořádně rozumět, tam je to prostě takový jako blbý. Co jsem ještě chtěl, než začneme, přátelé? Něco jsem chtěl říct. Jo, už vím, mám nový křeslo, jak vidíte, ještě si na něho trošku zvykám, protože je celkově takový jako mohutnější, ale mám pocit takový, jakože z něho tak jako pro letošek můžu řídit svět, jo, je to strašný trůn. Takže musím si na něho ještě trošku zvyknout. Musím říct, že jsem trošku nemotorný, tím jak je prostě jako velký, tak mezi těma dvěma stolama prostě je to takový, jo, prostě s tím do ničeho narazím a tak, takže možná budu dělat ještě nějaký, jako neříkám, že přestavby, prostě budu muset zřejmě posunout stůl, jenže když posunete stůl, tak musím posunout kameru, rozhodí se ta kompozice a tak dále a tak dále. Přátelé, na to ale všechno, já na to na všechno přijdu. Jo, přátelé, děkuju. Děkuju za pivko do pivovaru Muflon Kunratice. Stavoval se tady za mnou přímo, přátelé, myslím, že to byl ekonomický ředitel a říkal mi, že se mu ho o penězích naučil víc, než ho naučili na vysoké škole. To mě jako pobavilo. A byl strašně příjemný, strašně všechno super. Nechal mi tady nějaký pivka. Není to placená spolupráce. On když mi psal, tak já jsem mu říkal, že za to nic nevybírám, že mi stačí, když mi vždycky ten pivovar dodá nějakou sadu piv. Měl jsem trošku problém o Vánocích, protože jsem si sem šel a teď jsem bral už to poslední pivo a říkal jsem si, Ježišmarja, a já jsem ale ty muflony všechny vypil a já nemám žádný na stream. Takže naštěstí jsem si teda poslední nechal, to mám dneska. Muflon Kunratice, doporučuji, byl jsem to celý Vánoce, byl jsem s tím velice spokojený. Kicome, už si dolarový milionář? Ne, zatím ne, zatím ne, to myslím si, že k tomu je ještě docela dlouhá cesta. Přátelé, takže tohleto jsme si řekli, ještě vám chci strašně moc poděkovat za ty reakce na to poslední video, který jsem vydal těsně před svátkama. Mělo to být takový uzavření toho roku, taková rekapitulace. Myslím si, že se vám to fakt jako líbilo, nebo takhle.
To vidělo to asi 12 nebo 13 tisíc lidí, tam je teďka myslím views a má to asi 1500 lajků, což je jako extrém, to znamená, že víc než každý desátý, řekněme, že třeba každý devátý dal like, což není jako úplně obvyklý, já chápu, že prostě každý nedává. A já úplně, jako já vím, že někdy říkám prostě dejte mi like a klidně mi like dejte, já budu jako rád, ale tady vidíte, že když se to těm lidem fakt líbí, tak ten like dají a nemusíte si o to ani říkat, jak vždycky říká Ivan, že jo. Like, subscribe, bell button, all. Novej song je s tím udělaný, musím to někde použít. My toho dneska máme k řešení poměrně dost, bych řekl, protože docela dost se toho událo i mezi svátkama, nebo takhle, řekl bych, že hlavní kauza, která se během těch svátků dělá, bylo XRP Ripple. No, tak já jsem si skoro říkal, jestli jako nesednu a neudělám nějaký video na to, že jo, prostě, vy mě znáte, víte, že si do toho sem tam šťournu, ale hlavně chci říct, jako je strašně laciný, se potom teďka tady jako vozit. Ale stejně to udělám samozřejmě. Ale jasně. V první řadě. Je mě trošku jako líto, co lidi, co v tom byli jako hodně navezení. A to myslím jako vážně. Protože já jsem tady několikrát říkal, že pokud máte expozici v kryptoměnách, tak si myslím si, že největší expozice by měla být v Bitcoinu. Toto není finanční rada. Ale vidíte, co se teď děje. Jako pumpuje co? Pumpuje Bitcoin. A altcoiny proti němu v podstatě nedělají vůbec nic. Jo? Nebo respektive proti němu vlastně padají. Dolarově jsou na tom zhruba stejně. A to znamená v podstatě, že proti Bitcoinu padají. Pozor, já si nemyslím, že jsou mrtví a už jsem viděl takový ty zvěsti v těch bitcoinových skupinách, hele, mám přelívat alty do Bitcoinu. Já osobně to nedělám. Jako neříkám, že jsem si s tou myšlenkou chvilku nepohrával, ale pak jsem si říkal, ne, jako prostě ona nějaká alt season přijde, neukvapuj se. A asi dva dny na to prostě to vidíte, Ethereum dneska přes 900, jo, šílená jízda. A já jsem rád, protože Ethereum je moje druhá největší pozice aktuálně asi jakých 12%, 13%. Ono se to teďka strašně poměnilo tím, že ten Bitcoin tak brutálně vypumpoval, tak já mám z portfolio z 75% teďka Bitcoin, protože prostě to dělá samozřejmě šílenosti. A tady Jary píše, ne Jarky, omlouvám se, já alty nemám o starost míň. Jo, jako je to taky cesta vlastně. A vlastně možná i ta nejjednodušší, prostě být fakt ten maxík a mít jenom to. Já jsem k tomu ještě úplně nedospěl, ale dneska chci tady právě opěvovat v podstatě hlavně Bitcoin a právě k těm altcoinům se dost jako budu dneska vyjadřovat spíš jako, neříkám, že nepěkně, ale já jsem si prostě prošel nějakou jako cestou, kterou sleduju u spousty lidí, třeba u Sunnyho Dekryho, nebo u Pepi Tětka, jo? A myslím si, možná bohužel pro vás, kteří držíte hodně altcoinu, že jsem jako na podobné cestě. Ještě jsem nedošel úplně do cíle, takže neříkám, že jsem jako bitcoinový maximalista. Zatím ne, bych řekl, zatím ne, ale skutečně k tomu už jako nemám daleko a dneska vám asi vysvětlím proč. Kuba Hrycov píše, jestli nezačne SEC po altoch útočí a na po altoch útočit i na BTC. Jo, hele, k tomu se obecně, co se týče SEC, to je kauzy XRP, dostanu se k tomu, dostanu se i co si myslím jako o ostatních altcoinech a i co si myslím o nějakým regulatorním útoku na Bitcoin. Dostanu se k tomu dneska, myslím k tomu ke všemu. Zlord Antiježíš, Pepa Tětek je ukázkový případ, navíc vyargumentovaný jak svině. Jo, jako vlastně ještě se mu nepsal, ale možná bych ten příští, protože jsem ještě nic neřešil, já mám v podstatě dneska první den jako takový pracovní, nebo vlastně jsem měl dovolenou až do teďka a nic jsem ještě neřešil, ale asi bych možná chtěl otvírat ten nový rok s tím novým hostem, aby to byl znovu Pepa Tětek. On tu byl před rokem, nebo to bylo někdy až v březnu, že jo? Já jsem začal streamovat s hostama asi až od března a byl to vlastně můj první host, úplně první host. A tak jsem si říkal, že by bylo docela fajn jako první host tady toho roku vzít zase toho Pepu, protože on mezi tím vlastně měl takovej jako maximalistický coming out, já vždycky říkám, ale myslím to dobře. Mimochodem má teďka super seriál na Paralelní polis, myslím, že to jelo mimochodem i teďka v 19.30, on to tam vždycky má takovou sérii, nevím přesně, jak se to jmenuje, jako Bitcoin nestátní peníze nebo něco takového, ale prostě dívá se na ten Bitcoin právě jako nestátní peníze.
takový jako ekonomický povídání. Já to vždycky poslouchám jako podcast, on se dobře poslouchá a je strašně chytrej. Takže já si myslím, myslím si, že by to mohl být dobrý host. Musím mu napsat, že jsem mu nepsal, takže víte to první, což není ode mě teda úplně fair, že jsem mu nenapsal. Pokud by to nevyšlo, tak tady dřív nebo takhle, já jsem mu před svátkama už psal, aby mi to předběžně potvrdil, ale nedomlouvali jsme datum, takže pokusím se to domluvit. Pokud by to nebylo ten příští týden, tak si myslím, že to bude velice brzo náš host. Napiju se zas moc melu. Další věc, přátelé, 2000 lidí, takovej zájem o Bitcoin, kdo by to byl čekal? Čím to je? Čím to asi tak může být? 32 758 teďka, aktuální cena, brutální korekce z 35 na 32. Mimochodem, tam byla fakt jako, ty svíčky jsou už šíleny některý a ano, dostanu se na graf, ale korekce nějaká je na spadnutí, ale já od začátku říkám, že nikdo nevíme, kdy přijde. A několikrát jsem říkal, že to klidně může jít na 30 a spadnout na 20. Evidentně ani tohle se zatím neděje, ale dostanu se k tomu. Ale já jsem chtěl říct, já jsem mluvil o tom, že v tomhletom bull marketu zřejmě uvidíme, a myslím si to pořád, že uvidíme 10 000 svíčky, zelený nebo červený, a spíš zelený, uvidíme 10 000 svíčky během tady toho bull marketu, během jednoho dne, během 24 hodin. A jestli jste viděli včera nebo předevčírem, byla svíčka asi o 5 000. Z 29 se to pak přehouplo na nějakých 30 a víceméně snad do večera nebo v noci potom to útočilo na 35, bylo to nějakých 34 800, takže šílený. Pak tam byla mimochodem jedna korekce a jsem si říkal, že už možná přichází bullwolf top a ne. Naštěstí já teda jsem nic nedělal, protože já mám strategii a o tom si dneska povíme tak, jak se dostanu na ten graf. Takže tohle jsem prodal. Jo, ještě jedna věc. 13. ledna, zřejmě, může se to ještě změnit, ale zřejmě, středa 13. ledna bude stream jenom pro Patreony. Já jsem několikrát říkal, že si myslím, že takhle, já moc děkuju všem Patreonům za podporu a je to jedna z věcí, která mi pomohla vystavit tenhle ten kanál do profesionální úrovně, si myslím. Ten Patreon jsem spouštěl někdy před rokem a doteďka je tam přes 300 patronů, takže za mě jako neuvěřitelný úspěch, protože hlavně z toho důvodu, že já skutečně těm patronům toho moc nedávám. OG dostali tričko, teď jsou tam vlastně týry, kdy dostanete, když se dostaneme na 100, což si nemyslím, že by nakonec muselo trvat nějak extra dlouho, tak je tam tady tahle ta nášivka. Tady ta krásná nášivka pro všechny, kteří se zúčastní té cesty ke Killu a pro Mission Specialist tam bude ještě jako čepice tady s touhletou výšivkou. To je teda všechno na mém Patreonu. A bavili jsme se tady o tom, že vlastně nedávám těm patronům možná úplně tolik, co by si jako zasloužili, ale zároveň jsem nechtěl nikdy jako skrývat nic nebo některé informace jako utajovat jenom pro patrony, takže bude patreonský stream jenom pro patrony ve středu 13. ledna, ale jako nebudem tam řešit nějaký kryptoměny nebo jim tam nebudu říkat, který altcoiny si mají koupit, aby napumpovali svoje bitcoinové bagy. Ne, bude to spíš takovej pohodovej pokec o tomhletom kanálu, v čom bych se měl zlepšit, nebo ano, co bych měl třeba udělat lepší, jaký formát zařadit, co se patronům líbí, co se jim nelíbí, takže nebojte se, pokud nejste moji patroni, do ničeho vás prostě netlačím, já jsem rád, že se díváte, moc si cením té podpory jako obecně a my s patronama možná, já to beru tak, že to může být takový trošku můj poradní tým, jo? Já jsem takovej jako solo kapper a vždycky si budu dělat věci spíš po svým, ale rád si od těchto lidí nechám poradit, protože konec konců oni si za ten obsah platí, takže oni by možná měli mít možná jako nějaký slovo v tom, jako hele, kicome, tohle se mi nelíbí, tohle bys měl dělat a já si z toho mimochodem stejně vyberu jenom, co mně se bude líbit, jo? Nebo si řeknu, tohle je dobrá kritika, tohle je špatná, nebo tohle to mi smysl nedává, takže 13. ledna ve středu ve 20:00 bude patreonský stream. Pokud se chcete zúčastnit patreonského streamu, tak se přidejte k mým patronům. Mimochodem, ten odkaz na ten stream potom já hodím do Patreonu, hodím to vlastně všem do zprávy, všem to přijde ve zprávě na Patreonu. Zřejmě to udělám i jako tam ten skrytý příspěvek a taky to hodím na Discordu do té uzavřené roomky, kde jsou jenom patroni. Jo? Takže se o tom dozvíte. Myslím si, že by tam ten odkaz mohl být třeba už někdy v úterý. Jo? Takže čekejte na to. Díky moc za podporu všem patronům, ale říkám, všem, kteří se díváte, já nechci nikoho nikam tlačit do žádných jako placených skupin nebo něčeho takového, to je vyloženě pro lidi, kteří mě jako chtějí podpořit. Mimochodem, by mě zajímalo, no.
Děkuju za donate. Jenom by mě zajímalo, jestli posledně totiž nefungoval ten kryptoměnový donate, ten OneUpCoin, co mám v popisku. A vidím, že ještě buď dneska nepřišel odvárka, anebo je teda plnej mempool a neprochází to. Ale nechci jako nikoho prudit s tím, ale to, takhle, zkoušeli jste někdo použít ten donate kryptoměnový? Funguje to nebo ne? Nefunguje. Tak to je blbý. OK, to já si vyřeším do příště. Nevím, kde je problém při tom napojení, ale asi... No, měl jsem to zkontrolovat, takže se všem omlouvám. A tady se někdo ptá, jestli to platí pro všechny verze Patreonu. Ano, platí to i pro ten nejnižší tier. Platí to i pro ten dolarovej a tak dále a tak dále. A mimochodem, chtěl jsem říct, odvárka teda asi dneska teda tím pádem nepřispěje, protože on posílá zásadně jako Bitcoin. A škoda, že to teda dneska nefunguje. Každopádně, když se podíváte, kolik ten odvárka posílá, tak on vždycky posílá tak něco kolem dolarů. A dneska při těch aktuálních cenách Bitcoinu to vychází už asi jako na stovku, že jo, to, co on posílal. A tím pádem vlastně všechno, co kdy poslal, byla vlastně stovka, jo, protože on posílal prostě ty satoši, takže super. Tak dneska bohužel tady asi jako neuvidíme. Hele, co jsem vám to chtěl ještě povědět? Jo, Patreon stream, jo. Pořád jede ten scam s tím Ledgerem, jo? Bohužel, může se vám stát, že vám přijde e-mail od nich, nebo dokonce SMSky chodí, protože ten útočník si dostal ke kompletním v podstatě jako datum z e-shopu, takže vaše mince nejsou ohroženy, opakuju. A jako průser to je, nereagujte na to, prostě to ignorujte. Je to blbý, taky spousta lidí za to ten Ledger kritizuje zcela správně, protože prostě to je společnost, která dělá jako bezpečnostní produkt a uniklý data jako z e-shopu. Řekl bych, že to brali jako na lehkou váhu, že prostě jako asi neměli dostatečně zabezpečený e-shop, protože prostě proč řešit e-shop, jenže teď se ukazuje, že je to poměrně jako velký attack vektor, protože těm lidem prostě přijde, hej, zablokovali jsme vám Ledger, napište tam si, takže prosím vás pozor na to, nic jim nikomu nepíšte, uvědomte si prosím, že když někam píšete seed, tak to v podstatě znamená, že útočníkovi odevzdáváte svoje mince, jo? Seed píšeme jenom, respektive máte ho mít někde napsaný, ideálně nějakou propiskou, nebo ideálně na nějakým řešení typu jako ta ocelová karta, nebo ty takový ty písmenka, jo, železný. Mimochodem budete mi možná mít brzo recenzi na další řešení, jak ten seed jako uchovat. A dejte si na to pozor, prostě svět je plnej tady těch prostě podvodníků, podvodníčků. Mimochodem se začínají teda objevovat i e-maily, které se tváří, že chodí ode mě, taky je šíří člověk, který se prostě za mě vydává, je jich zřejmě už dneska víc, takže to mimochodem začínám taky trošku jako aktivně řešit, nicméně já chci jenom říct, já aktivně žádné e-maily nikomu neposílám, já sotva stíhám odpovídat na to, co mi lidi jako posílají, jako různé, řekněme, obchodní spolupráce a tak dále, takže já aktivně nikomu nic neposílám. Pokud vám ode mě přišel e-mail, tak je to na 99% nebo spíš na 100% nějaký scam, jo, takže pozor na to. Na zdraví přátelé, pozor na skemery a podvodníky. A poslední věc, než půjdeme na graf. E-shop je v tuhle chvíli pozastavený, protože, pamatujete si takový ten pruser Y2K, přechod z roku na rok, mně se stala podobná věc, z roku na rok, jako změnil se rok, a ráno mi prostě vypadl ten modul zásilkovny, takže mi to neposílá data do zásilkovny, takže nemůžete udělat novou zásilku, protože tam vlastně chybí způsob dopravy. Odpojilo se to. A bohužel podpora mi neodpovídá, protože mají volno až do 4., což je zítra, takže si myslím, že to zítra vyřešíme. Ona zřejmě asi byla špatně nastavená ta licence, která to jako používá, a prostě to vypadlo, takže já jsem to radši vypnul, aby se nedělali nové objednávky nebo aby lidi nebyli prostě naštvaní, že se něco jako, že tam něco nefunguje, takže je to prostě vypnutý. Je tam aktuálně nevyřízených asi 20 nebo 30 objednávek, které už potom přišly třeba 20. 21. To už jsem skutečně neměl čas jako vyřešit před svátkama, to bylo pozdě. Já jsem garantoval všechno, co přišlo do 6. I tak jsme byli schopni odbavit úplně všechno, co přišlo až asi do 17. nebo 18. Pak už jsme to vypnuli. Přátelé, to je na úvod vše. Dneska to byl poměrně dlouhý úvod, ale tak to prostě se mnou někdy bývá. Já jenom, mě to prostě jako nedá.
Já se chci podívat, proč nefunguje ten, ten kryptoměnový donate, takže se jenom podívám, jestli to mám správně jako propojený. Takže se jenom podívám, jestli je to všechno jako OK. Kud by to nebylo, tak to bude blbý. Ale tak bysme, jako, mě totiž štve, že jsme to vlastně už bez toho jeli už posledně. A já jsem mezi tím vlastně se zapomněl podívat, jestli to funguje, vzpomněl jsem si na to těsně před streamem, jo. Takže uvidíme, jestli to, tak to vypadá, že je něco špatně, no. Ale mám pocit, že to nefunguje i jiným youtuberům, no, nevadí. Pokusím se na to podívat do příště. OK, přátelé, OK. Děkuju, Tome, ježišmarja. Neustále díky tobě pohádkově bohatnu, asi jsem se do tebe zamiloval, D. Děkuju, Tome, děkuju. Ano, přátelé, zaprvé chci říct, že dneska má Bitcoin narozeniny. To je asi nejdůležitější zmíněný na začátek. Před 12 lety byl spuštěný blockchain Bitcoinu, spustil ho Satoshi Nakamoto a my mu za to můžeme do konce našich životů děkovat. A spustil se tím taky prostě jako velkolepý vynález samozřejmě a zřejmě se tím taky spustilo postupné odpojování peněz od, respektive odluka peněz od státu, tak jak říká, tak jak píše Pepa Tětek ve své knížce. A taky se na tenhle ten den slaví jedna věc, nebo myslím, že to vymyslel Trace Mayer, že máte dělat takzvaný proof of keys na tenhle ten den, že byste měli si zkusit, jestli skutečně všechno, co máte na burzách, ty burzy skutečně mají a jestli vám nelžou. Protože to byl vždycky největší problém v tom minulým systému, v tom fiatovým. Protože když se udělal bankrun, tak se zjistilo, že v těch bankách prostě nejsou ty prachy. A dneska je takovej den, kdy uděláte ten proof of keys a stáhnete to z těch burz, které se můžou tvářit, že ty mince mají a ve skutečnosti třeba nemají. Takže dneska je taková tradice, že byste si měli všechno stáhnout k sobě do softwarové, ideálně samozřejmě hardwarové peněženky. Takže ano, já jsem toto udělal, mám všechno z burz, pokud vím. Možná mám nějaký drobky na Binance, ale jsou to altcoiny, rozhodně to není žádný Bitcoin. Myslím si, že všechen Bitcoin momentálně mám pod kontrolou já a to je proof of keys a myslím si, že byste to měli udělat taky. Jo, takže jenom tak na úvod, ale k Bitcoinu se určitě dneska dostanu. My každopádně... Aha, streamer must racing Coinbase, OK, tak já nevím, čověče, tak mi dejte chviličku, já to přece jenom zkusím, ještě jednou, ale jako, teď jsem to zkoušel, napsal to nějakou chybu, tak jsem si říkal, že to prostě řešit nebudu, ale dejte mi minutku, já to zkusím spravit, pokud se mi to nepovede, tak se mi to nepovede. Skrýt rozšířené možnosti, ne, přejít na web. Povolit. A stejně to píše chybu. Stejně to píše jako nope. Prostě jako neprošlo to. Takže nějaký jako... Já jsem to povolil a stejně to nejde. Takže bohužel. Já se trošku obávám, jestli to pořád funguje, protože ten plugin je starý asi 2 roky a mám pocit, že ten člověk ho jako vůbec neaktualizoval a on se mezi tím prostě změnili jednak i podmínky Google a jednak i podmínky Coinbase, nebo respektive třeba i ty apička se mohly změnit, jo. Takže ono to prostě jako fungovat nemusí. Takže přátelé, nevadí, dneska je to prostě bez crypto donatu. Mimochodem, chtěl jsem se s někým domluvit, pokud by někdo uměl udělat donatování přes Lightning Network, tak jsem ochoten to i zaplatit. Pokud by se našel vývojář, který by uměl prostě propojit Streamlabs OBS, přes který já streamuju, a propojit to s nějakým způsobem s Lightningem, tak nabízím nějakou úplatu. Řekněme, že bych byl ochoten do takové věci investovat třeba jako 10 000 korun. 10 000 korun bych za ten plugin dal,
ale ono se totiž dá z toho udělat možná i jako biznis, nebo vymyslet nějaký biznis model, že bychom to potom prodali ostatním jako streamerům, kteří by chtěli přijímat přes Lightning nějaký satošáky. Myslím si, že by se to vlastně, že by ten plugin se dal nějakým způsobem jako monetizovat. Třeba kryptoměnama. To je jedno. Pokud si myslíte, že byste takovou věc zvládli, pošlete mi e-mail, můžeme se zkusit domluvit. Třeba z toho něco bude. Jo? Jak říkám, nějaký rozpočet bych na to měl, protože bych byl rád, kdyby takováhle věc jako fungovala samozřejmě u mě, že jo. OK. Tady vidím, že to taky jako trošku laguje. A mám pocit, jestli to jako všechno je dneska v pohodě technicky, protože. BTC Pay server by to možná šlo, mně jde o to napojení na to na Streamlabs OBS, víš, Kubo, jestli by to někdo uměl udělat. Přátelé, funguje vám všechno v pořádku, zvuk, obraz, jedeme v 1080p, je to všechno v klidu? OK, dobře, tak jo, konečně půjdem na graf teda. Já se omlouvám, já myslím, že to bylo dlouhý ten úvod, ale já jsem toho měl prostě hodně na srdci. Díváme se, jestli jsem vám všechno řekl, ale řekl jsem vám skutečně už úplně všechno. Konečně se teda dostáváme na graf, já se všem omlouvám za to, že jste tak dlouho čekali. No. Tohle je dobrá prasárna, no. To je dobrá prasárna. Tohle je teda jako klasický lineární graf. Takže tam to vypadá jako šíleně, ale uvidíte za chvilku, že ono to vlastně zase tak šílený není, teda mimochodem, jo, protože my jsme v historii viděli jako šílenější věci. Teď, co se týče, když se podíváme jenom tady na 4 hodinovky, tak tady, jestli si pamatujete, ještě když jsem končil ten minulej stream, myslím, tak jsem tady kreslil ten wedge a říkal jsem, no to jako, tady to vypadá jako bearish, tady, kdybych si měl tipnout, tak jako by to jako ruplo, hele, ono to fakt ruplo, ale hned na to, jako Bitcoin na nic nečekal, letěl dál, tady vytvořil další bearish strukturu, klesající trouhelník, tak jsem si říkal, OK, tak možná asi korekce, zase prostě nezájem, zase to vyletělo nahoru a tady teda jako potom nahoru znovu. A mimochodem, tady je poměrně zajímavá svíčka, protože tady vidět, že to vyletělo nahoru až někam na 33 100 a skorigovalo se to až někam na 30, jo. Takže to odmázlo prostě asi 3 litry. Představte si, kdybyste něco takového viděli, kdyby to stálo, já nevím, 10 a spadlo to na 7, to by nás prostě všechny jako šokovalo, že jo. A teď jako na těch 30 to takový, tak jo, proč ne? A mimochodem, já jsem si tady myslel, a že jsem si říkal, OK, to by mohlo být jako blow off top, protože velký dvě svíčky a teď jako stažení o 3 litry dolů, to vypadá, že teda možná už je konec tady té jízdy, ale jede to prostě dál. Teď jsme se teda skorigovali, korekce na 32 tisíc, jo, kdo by to byl, kdy čekal. Ale chtěl bych říct, vlastně spolu pořád řešíme, spousta lidí se mě ptala už někde na 12, 15, 16 tisících, jako bude korekce, bude. Já prostě akorát nevím kdy, to neví nikdo, jo. Byla tam po cestě snad 21% a od té doby jako víceméně vůbec nic, jako jede to bez korekce a ona nějaká bude, ale já fakt prostě nevím kdy a je strašně těžký to typovat. A když máte tyhle ty parabolické pohyby, kdy to jde prostě fakt vyloženě takhle v té parabole, tak je velice, to nejde trefit ten top, já nevím, kdy to bude, jo, jako 25, 30, už jsme to všechno překonali a podle toho, co třeba kreslí Ivan on Tech, a oni používají ten Fibonacciho extension, a tam to vychází někam až na 39 tisíc, jo, že by teda mohl být další záchvěv, kde se to teda jako sekne, je podle té jejich analýzy 39 tisíc a mimochodem, on není sám, kdo to takhle kreslí, ale to je spíš jako hádání, podle mě se to může teďka otočit kdykoliv a stejně tak to prostě může projet i těma 40. Může. Jestli někdo ptá, co je to ta korekce? Korekce je, že se to bude korigovat ta cenová úroveň někam dolů. Jo? Že prostě to trochu padne. I když korekce může být i směrem nahoru, když už vám ten graf dlouho padá, tak často přichází korekce směrem nahoru. Jo? Znamená, že se prostě nějak koriguje ta cena tam, kde by jako logicky nějak měla být. Ale kdyby teďka měla být? Ten Bitcoin vstoupil, dle mýho názoru, tak jsme to tady řešili s Čeňkem, vstoupil do fáze price discovery. To znamená, ta cena se hledá. Ten Bitcoin si hledá, kolik má stát. A nemůže to vlastně jednoduše najít, protože tam historicky nic není. My jsme v úrovni, kdy jsme nikdy nebyli. Přepnu se na BLX, to je ten dlouhodobý graf. Možná, kdo jste tady díl, tak už asi víte, co budu ukazovat. Ano, přátelé, to je ta šílenost. Já si to přepnu na log.
znamená logaritmické zobrazení té ceny. A pojďme se podívat, co se dělo v tom minulém cyklu popůlení. Jo? A já už jsem to ukazoval tady snad posledně, že potom, co to breakne to minulý all-time high, tady, to bylo tenkrát kolem 1100, tak to vyletělo tady tu celou cestu úplně bez korekce. Až potom se to teda skorigovalo někam sem a odepsalo to snad nějakých 40%. Jo? Já si to tady zase zkusím změřit. Vidíte, že odsaď sem je to nějakých těch 150%, už jsem to tady ukazoval, to znamená připsalo to 150%, pokud bychom od toho našeho aktuálního all time high připisovali 150%, zatím bez korekce, tak jsme na 50 tisících. A možná vám to přišlo jako moc bullish a pořád je to dost bullish před těma Vánocema a teď už to tak divně nevypadá, že jo, prostě Bitcoin stojí nějakých 32 tisíc a na těch 50 mu chybí nějakých 18, což už prostě, já neříkám, že to tam dojde, ono prostě fakt jako na spadnutí, že se to nějak skoriguje. No a pak najednou z ničeho nic, no tady byl nějaký fat o tom, že bude myslím hard fork, jo, tenkrát štěpení Bitcoinu na Bitcoin Cash a odepsalo to kolik? A odepsalo to nějakých 38, skoro 40%. Takže něco takového nás podle mě může čekat, ale nemusí, protože Bitcoin si dělá, co chce. A já chci říct, dost možná se změnila ta dynamika toho trhu, tak jak jsem to tady říkal. Nakupují to instituce ve velkým. To jsou enormní čísla. Grayscale za prosinec nakoupil 3x víc Bitcoinů, než se jich vytěží. 3x víc. To znamená, oni to stahujou a stahujou to k sobě do toho fondu. A oni to mají nahodl, jo, v podstatě, protože oni to kupují svým klientům. Tam klient řekne, já chci Bitcoin, OK, a oni to koupí. Já si nemyslím, že by ti klienti teďka chtěli jako prodávat, když to letí nahoru, když všichni čekali na proražení té magické hranice a všichni koukají na ten čtyřletý cyklus. Mimochodem, já jsem tady několikrát ukazoval, že existuje třeba i ten, to, co ukazuje Benjamin Cohen, prodlužující se cyklus. Od začátku jsem k tomu spíš byl skeptický a někdo ukazuje, že ten cyklus zase bude rychlejší. Já jsem pořád jako největším fanouškem toho, že se to chová v tom čtyřletém cyklu do jisté míry kvůli půlení a kvůli tomu, že na to prostě všichni hledí, je to tím pádem sebe se naplňující proroctví. Jo. Ještě jedna zajímavá věc. Začíná se teďka ještě spekulovat o tom, že bychom mohli vidět něco jako double bubble, dvojitou bublinu. To znamená, my když si zarolujeme ten graf takhle, tak tohle je ten minulej cyklus, to znamená bublina 17-18 a prasknutí, tohle je cyklus někdy v roce 13-14 a tady vidíte právě, je to ono? Jo. Že ano, že by to teda nemuselo letět takhle nahoru, tak jak to letělo v tom minulém cyklu na ten rok 17, nebo ten, v tom roce 17, ale mohlo by se to chovat nějak tak, jak to bylo tady v tom cyklu 13-14, respektive 12-13, no jo, je to tak? Je to 12, tady už je to 13, takže 13-14. A dívejte se, co se dělo tady. Šílená jízda nahoru, vlastně taky, jo, odpůlení bez korekce, jako totální prasárna až někam nahoru a potom jako dip. A ten dip, přátelé, měl 80%. Ono to tady možná tak nevypadá, ale když to změřím, odsaď sem, bylo to tak, jo, 81% to odepsalo tou korekcí. My máme denní svíčky, možná by bylo zajímavější dát si weekly svíce. Tady to vidíte na weekly, že se jako zvyšoval, ty svíčky byly pořád větší a větší, aby to nakonec teda tím knotem vzalo 80% korekci a hned v dalším týdnu se to jako vracelo zpátky, pak si to tady ještě zkontrolovalo a nevím, tak tady to mohlo být tak třeba minus 50% nebo minus 60% a letělo to na druhou tu bublinu. Připomínám, ty svíčky jsou týdenní. Takže ano, dle mýho názoru může být ve hře i scénář nějaké dvojité bubliny, že prostě přijde nějaká takováhle obrovská korekce. Nebo, jak vidíte v tom minulém cyklu, letí to, odepíše to 40%, letí to, odepíše to 40%, letí to, odepíše to třeba 30%. A takovýhle korekce, když počítáte i tuhletu, tak tam byly po cestě asi 4, nebo respektive 1, 2, 3, 4, 5 takovýhle jako korekcí. My teďka taky tady vidíme prostě zelené svíčky jak ďábel, ale
když se podíváte na to, co se dělo tady, tak ono to jako není to zase takový rozdíl. Nebo v tom minulém cyklu tady, zase, podívejte se, jak ty svíčky vypadaly. Ono to není, není to zase nějaká super anomálie, jo? Že to teďka jako tak, takhle brutálně pumpuje. Není to nic jako úplně speciálního, co by prostě Bitcoin nikdy v historii jako neudělal. Udělal, jo. A teď spousta lidí si říká, ne, to je to přefouknutý, už se začíná navalovat sem nějaký retail. No moc ne. Nemám to tady nachystaný, ale na Google Trends, já to zkusím najít, na Google Trends to zatím teda moc jako nevypadá, že by se navalil nějaký super retail. I když, taky už se mi ozvali nějací kamarádi, do kterých jsem to hučel 3 roky, aby si to koupili, a teď se mě ptají, jestli není pozdě. No tak jako není, ale mohli to kupovat za 3 za 4 tisíce, když jsem to vykládal, že jo, prostě, no tak. Ptali se vás nějací kamarádi na Bitcoin teďka v poslední době? Napište mi do chatu. Mě zajímalo, jestli teď přichází ti nevěřící Tomášové. Dáme si posledních 5 let. Ano, ano, zatím ne. Jo, ptali. No je to, ptali. Nikdo nemá lové. OK. Píšou, no je to tak, jako zvyšuje se ten zájem, OK, mám to tady, dáme si celosvětově, posledních 5 let, tak jsem to tady našel pro nás, mám tam hlavu, že? OK, takže aktuálně, tady vidím, že Combine tady psal 50%, já tady teda vidím 38, možná je to v jiných státech jako jinak, ale aktuálně to vyhledávání na Google dosahuje 38% oproti tomu, jak to bylo v té poslední bublině 17-18. Takže nějaký retail samozřejmě přichází, je to logický, prostě po proražení all time high, ale mimochodem tady se podívejte, někdy na začátku toho roku 17 taky byla taková špička, přišel se podívat, ten retail pak byl relativně klid, takže uvidíme. Samozřejmě má smysl to sledovat, protože s příchodem těch dump money, já to nemyslím nějak zle, já jsem byl taky kdysi dump money, zřejmě přijde jako nějaký nafouknutí té bubliny, ale já si myslím, že to ne, že to dosáhne 100%, tam, kde to bylo v tom roce 17, myslím si, že to bude daleko výš. To je 200, 300, možná 500% oproti tomu, co to bylo předtím. Jo, myslím si, že ten zájem bude daleko větší i u toho retailu. Ale myslím si, že je strašně důležitý si uvědomit, že co se změnilo? Změnilo se to, že tím nehýbe retail. Ta bublina teďka šílená, co tam je, nebo bublina, to je otázka, jo? Řekněme bull market. Ten bull market je způsobený nákupama institucí. To, na co jsme se tady všichni upínali, se stává realitou a ty čísla to potvrzují. To není narrativ, který bych si tady jako teďka vymyslel. Když se podíváte, co dělá ten Grayscale. Grayscale koupil za prosinec 3x víc Bitcoinu, než se vytěží. Něco podobného, teď nevím z hlavy ty čísla, ale PayPal, myslím, skupuje jednou tolik, to znamená tolik zhruba, co se vytěží, sám o sobě PayPal, možná to, myslím, že to dokonce možná 200%, Square dělá něco podobného. A to není všechno. A to do toho ještě tam máte prostě toho blázna Michaela Saylora, který prostě říká, ještě tady mě ještě kupte 24 tisíc bitcoinů a tady si vezmu kousek ještě salámu. Jo, prostě jsou tam, čekali jsme na ně a jsou tady. A teď je samozřejmě otázka, jestli to dobře nebo špatně, ale nemůžeme se tvářit, že asi jako Bitcoin navždycky zůstane nějakou formou nějakých alternativních peněz pro anarchisty. To se prostě změnilo, ať chcete nebo ne, ať se vám to líbí nebo ne, to se změnilo, je z toho v podstatě uznávaný investiční instrument a bylo by naprosto naivní si myslet, že ty instituce nepřijdou. Přijdou. Jsou tady a pumpujou to. A pumpujou to samozřejmě i do médií. Dělají to, protože už to mají nakoupeny. Myslím si, že spousta z nich to má nakoupeny i z nějakých jako nižších úrovní, ale samozřejmě budou rádi, pokud to napumpujou ještě víc. Je to tak. Já se omlouvám, já jsem nepřečetl donaty. Jo, opožděně hezký nový rok. To neustálý bohatnutí jsem četl, díky tobě jsem nakoupil po 10 000 a díky za to, co děláš, Moon Soon. Díky Kubo, Anonymen, Zdarec, mám za sebou všechny tvoje videa, kromě streamu, cením vysokou kvalitu zpracování, děkuji moc, díky. První výjezdová, šťastný nový rok, Kicome, šťastný nový rok všem přeji. Jirka Cakir, to je složitý jméno,
Cakirpaloglu, já se strašně omlouvám, vždycky bačuruju ty jména, já na to i tady špatně vidím, možná si sem pořídím jako ještě jednu obrazovku, protože monitor maximalismus. Převelice děkuji za tvou práci a tvorbu a že jsi mi vydělal peníze, krásné narozeniny a pevné nervy. Děkuju. Já chci jenom říct, peníze jste vydělali sami tím, že jste se nebáli a investovali jste. A navíc jsme samozřejmě, přátelé, jsme zahedžovaní v Bitcoinu, neznamená, že jsme ještě něco vydělali. Museli bychom jako realizovat nějaký jako zisky, jo? Takže pozor na to, ale díky. Příspěvek na XRP, nevím, kde si ho koupím, všude to budu delistovat, k tomu se dostanu. Ahoj, Kico, co těžba? Dobrá otázka. Těžba se aktuálně vyplácí a já jsem moc rád, že ten těžební rig mám, protože těží Ethereum, tak těží aktuálně při dolarových hodnotách asi $10 denně, což je super. I když to vám říkám už čistý profit, když odečtu elektřinu, mám drahou elektřinu mimochodem. Já jsem uvažoval ještě o stavbě toho druhého rigu a trošku jsem to přehodnotil i na základě nějakých vašich komentářů. Já jsem si potom díval, co jste psali do chatu a asi mi to už úplně takový smysl nedává. Stačí mi ten jeden stroj na to, abych vytopil tu jednu místnost, kterou jako řeším. Ale druhá věc je, ta investice by byla... Nejsou karty. Podívejte se na Alze. Zkuste si koupit kartu grafickou. Nejsou karty. A já se obávám, že už to vykoupili těžaři. Znovu. Že je to tady znovu. Zase na nás ti gameři budou nasraní, že nemají na čem pařit, protože oni to zase... No já ne, já už jsem to koupil jindy, že? Já už jsem to koupil před 3 rokama, ale já si myslím, že budou nasraní, protože nejsou karty. Podívejte se na CZC, podívejte se na Alzu, nejsou karty. Když kartu najdete, tak jsou to ty nejvýkonnější, myslím 3090 Nvidia a je tam cenovka jako 48 tisíc nebo něco takového. Já jsem trošku doufal, že mi CryptoGuru sežene levné karty, nevím, jestli se na nás Milan dneska dívá. Ano, přesně tak, press F to pay, respekt pro všechny gamery, kteří nebudou moc pařit na nových grafikách. Cyberpunk, jak se to nejmenuje, jmenuje se to Cyberpunk? To je jedno, nebudou hrát nic nebudou hrát, nejsou karty, sorry kluci, vlastně. To jsem to chtěl říct. Bavil jsem se s Milanem, CryptoGuru, on má kontakty na, řekněme, dodavatele karet a aktuálně mu řekli něco ve smyslu, že ta, co vychází nejlíp, to je nějaká ta Safír, jo, ta Safírka, a ta, která to je, ta od AMD, ta karta, co vychází nejlíp na těžbu. No, prostě karty nejsou. On říkal, že by byli schopni je dodávat někdy třeba v březnu, v dubnu a prej se uvidí. Jo, RX 5800 zřejmě, nebo 5700 XT, něco takového. Buď to bylo 5800, máte pravdu kluci, buď to je 5700 nebo 5800 a nejsou. Vlastně nejsou, takže já žádný rig asi stavět nebudu, protože v té době si myslím, že tu cenu už jako vytáhnou docela do extrému a je otázka, jak těžba dlouho ještě pojede, Etherea, protože to, co má smysl těžit, je Ethereum, než přejde na verzi 2.0, a to je samozřejmě otázka, kdy přejde na verzi 2.0, ale je to moc velký risk, je tam moc velká investice. Já si pamatuju, jak jsem to koupil, dal jsem do toho docela dost peněz, do toho rigu, protože v něm je 6080 a pak v jisté fázi toho bull marketu, toho bear marketu už jsem na to neměl nervy, protože jsem docela dlouho těžil pod cenou, tak jsem dvě ty karty vytrhl a dal jsem si je sem do stroje, takže já tady jedu na 2080 a ten rig už tam jsou jenom 4 karty. Ale udělal jsem to poměrně, dlouho těžilo 6 karet, teďka těží už 4 a i tak je to jako v pohodě, protože já jsem z toho udělal takový poměrně drahý topení v jedné místnosti, jo. Ale vlastně tím, že se těžilo a tím, že to spoustu lidí vzdalo, tak jednu chvíli to bylo tak, že se dalo vytěžit Ethereum za měsíc, jo. To znamená, já jsem to Ethereum vytěžil za cirka asi 3000 korun, když spočtu elektřinu, i když budu se vědomit o elektřině. Za 3000 korun a dneska to Ethereum stojí prostě 30 litrů, že jo, prostě. Dalo se vytěžit za měsíc. Teď už to trvá, myslím, tak 2-3 měsíce, víc to trvá. Těžím jednu setinu Etheru denně. Takže 100 dní mi bude trvat vytěžit Ether. To znamená, že mi to vyjde, a i tak je to pěkný, že jo. To znamená, že mi to vyjde na 9000 teďka vytěžit a stojí to $900. Asi ale počítám nějak něco blbě. A já počítám blbě, to ono to není. $900 je 20 000, že? Jo, jasně, těžím v půlu. Kolik vychází to Ethereum, ten Ether dneska? $900, kolik to je? To je 20 000 nějakých přepočtů. Jo, tak jo.
Nicméně, asi jako kdybych to měl doporučit, tak bych to jako nedoporučil teď začínat s těžbou. Já se obávám, že ta horečka zase bude trvat rok. Vy do toho narvete hrozných peněz. Bůh ví, jestli potom ta těžba jako potom pojede a bude to... lepší je si myslím ty mince si koupit, jo. Jako, jasně, já jsem rád, že jsem to ustál, že jsem to nevzdal, že ten stroj pořád mám. Teď se v podstatě můžu smát, protože tím topím ve skladu, kde byla zima jak svině, nebylo tam topení, tak jsem to tam dal a vyhřeju to tím. Tím jsem vyřešil problém s topením a zároveň to těží etery, takže jako pecka, jo. A navíc všechny ty etery se mi jako historicky zhodnotily, ty, co jsem vytěžil, že jsem nikdy žádnej neprodal. Takže jako dobrý. Co se podle tebe stane, až Bitcoin dojde? Vystřelí cena, jinak super tvorba. Hele, Bitcoin nijak jako nedojde. Jako Bitcoin se dotěží až v roce 2140, do té doby ho nám ho těží těžaři, pořád přibývá na trh, ale ano, stahujou ho momentálně z trhu ty velké instituce a táhnou tu cenu logicky nahoru. To je ekonomie 101, že jo? Prostě poptávka extrémně převyšuje nabídku v tuhle chvíli a tlačí to tu cenu nahoru. Otázka je, aby se nám to právě nepřefolklo do nějaké bubliny. Já znovu připomínám, přátelé, obrňte se, protože ta korekce přijde a nebude hezká asi. Přijde to, já vás varuju. Jestli na to nemáte, prodejte to, jo, ale já nevím kdy, prostě nevím. To 30, 40, 50, může to jít na 60 tisíc, já nevím. Viděli jste, že všechny to, co jsem tady vždycky plácal, to může jít na 30 bez korekce. A fakt se to stalo, jo. Takže. Je mi trošku líto těch lidí, co psali, že na těch 16, 17 všechno prodali a teď nemají nic a čekají na korekci. To se blbě čeká, to já chápu. A chci říct, jsem rád za jednu věc, co se mi stala. Vy, co jste tady noví, tak to možná nevíte. Já jsem držel Teslu. Docela dost akcí Tesly. A neměl jsem úplně přesně danou strategii. Říkal jsem si, že bych tak všechno třeba prodal, až to bude stát $2,500 při těch starých cenách. A udělal jsem jednu chybu. Neměl jsem strategii na to, kdyby přišlo něco ve smyslu hospodářské krize nebo propadu akcí. A pak když to přišlo, tak musím říct, že mě to trošku vylékalo. Ale zachoval jsem chladnou hlavu a nic jsem neudělal, neprodával jsem to. Ono to potom začalo růst a já jsem si říkal, tak to je bublina 2.0 a postupně jsem to všechno prodal a prodával jsem tu cestu od 500 na 1000 při těch starých cenách. Oni potom udělali ten split 1:5, takže no prostě, já jsem prodával cestu té akcie od 500 na 1000, ale kolik stojí dneska Tesla? Nějakých $700, jenže to musíte násobit 5, takže je to třeba, nebo přátelé, kolik stojí Tesla? Já se můžu tady přece podívat, proč se vás ptám, já jsem idiot. $700, stojí $700. To ale znamená, že při těch starých cenách je to 3,500. To znamená, z toho pohledu, byla to chyba, že jsem to prodal? Ne úplně, protože jsem jako prodával s profitem, udělal jsem na tom 150%, plus 150%, přátelé, takže jako hezky. Ta chyba spočívala v tom, nebo spočívá, a beru to jako dobrou školu, volali jsme si aj s Liborem z Investoky, on je docela zkušený investor, on říká, víš, co byla chyba? Chyba byla, že jsi to prodal všechno, jo, prostě, tak jsi měl půlku nechat, měl jsi prodávat klidně cestu od 500 do 1000 a říct, že prostě půlku si necháš. A pak by to někam šlo a ty bys zase prodal půlku a zase prodal půlku, jo. Dneska to hodnotím teda, ten prodej, ne úplně jako špatně, ale samozřejmě, že když jsem to prodával cestu od 500 do 1000 a dneska ta cena je 3,500, tak si musím jako investor říct, že to byla chyba, že jsem si měl půlku nechat. Takže, pokud se chystáte na prodávání Bitcoinu, tak zvažte, kolik ho chcete prodávat. Chcete ho skutečně prodat všechen a čekat na korekci? Pozor na to. Mějte strategii. Prostě mějte strategii, co s tím chcete dělat. Zase, kdo mě sledujete díl, tak víte, že jsem tady měl video na nějakou svou exit strategii. Ta exit strategie u mě říká, že chci prodat prvních 5% na 40 000 dolarech. Nejsme od toho konec konců tak daleko. Mimochodem, když říkám 40 tisíc, tak tím nemyslím přímo těch 40 tisíc, protože tam často nastavuje hodně lidí jako ordery na ty kulatý čísla, je to takový, vždycky to má jako problém tyhle ty čísla prorazit, takže si myslím, že je buď lepší to dávat nad to nebo pod to, takže já ten první prodej udělám někde na třeba 39 453, něco takovýho, jo? Něco úplně random tam střelím. A ano, část prodám, protože jsem si tu strategii takhle nastavil. Ale přemýšlel jsem, že pokud by náhodou už potom přišla nějaká velká korekce
od těch 39 tisíc někam dolů, tak možná to nebude tak, že ty peníze stáhnu a odložím si je na svou hromádku na Volvo, který možná mimochodem kupovat nebudu, protože mi to teďka rozmlouvá pár lidí, že ty Volvo už nejsou co byly, nevím, musím se na to ještě podívat, ale pokud by hned potom přišla nějaká korekce, tak bych to možná nakoupil zpátky v té korekci, jo. Tam jde spíš o to, že když to prodám na těch 39, těch 5%, tak se s tím navždy loučím a jsem s tím psychicky v pohodě. Vybral jsem nějaký zisk a jsem s tím v pohodě, nebudu prostě brečet, jo. Řekl jsem si, že tam 5% prostě a dám si to stranou, OK. A pokud to pojede dál, tak já jsem tady alokoval prostě nějaký peníze a za to si můžu koupit, co potřebuju. A pokud to spadne těsně potom, tak hej, super, já mám nějaký cash, kdy to třeba můžu koupit zpátky a chvilku si třeba počkám a cokoliv pod tím můžu koupit, protože budu mít víc bitcoinu. Takže zapracujte na nějaké svoji strategii. Já neříkám, že ta moje nejlepší, já vůbec nevím, jestli je dobrá, nevím, jestli vůbec vyjde, jestli se někdy vůbec vyškrabem na 40 tisíc, to je otázka, myslím si, že jo, myslím si, že to mimochodem nebude moc dlouho trvat. Ale mezi tím prostě může přijít korekce a my to fakt jako nevíme, kdy to bude. Chodí mi teďka strašně moc dotazů. Každý den. Myslíš si, že je dobrý čas kupovat Bitcoin? Dollar cost averaging prostě. Pokud bych žádnej neměl, tak bych si něco málo teď koupil a čekal třeba, pokud se to prostě se nakupoval postupně. Podívejte se na moje video, kdo jste tady nový, jak investovat do Bitcoinu, investiční strategie DCA. Jo. Budu to asi teďka muset zmiňovat častěji, protože mě chodí denně fakt několik zpráv, jestli je ten správný čas. Chci jenom říct, správný čas byl včera, respektive ten nejlepší čas byl zhruba tak asi před rokem, když to diplo, nebo ideálně před těma asi dvěma rokama, když jsem já začínal tenhle ten kanál a s těma prvníma jsme tady kupovali Bitcoin kolem 4 000 dolarů a lidi se nám smáli, že jsme kreténi. Nejsme. A teď to můžeme oslavit tím, nebo takhle. Já chápu, přišli sem nějací nováčci a ptají se, jestli je to pořád jako za dobrou cenu. Musíte se podívat na moje videa a pak pochopíte, že si já myslím, že je to pořád dobrá cena. Protože já si myslím, pokud bych měl dát nějakou predikci, na kterou určitě třeba spousta lidí čeká, ano, myslím si, že letos uvidíme Bitcoin alespoň za 100 000 dolarů. A říkám to tady dlouhodobě, proto taky prostě frčíme tady v tom cesta ke kilu. Moji Patreoni budou dostávat tyhle ty nášivky, ty, co jsou v tom správném týru, že se zúčastnili té cesty ke kilu. Protože já si to myslím dlouhodobě, že to bude stát 100 tisíc. Takže pokud tomu skutečně věříte, tak nakupovat tu věc za 30 tisíc není tak strašný, že jo? Je to pořád třetina toho, co já si myslím, že letos uvidíme. Mimochodem, myslím si, že dost možná uvidíme víc, jo? Ale já chci být radši konzervativní a spíš se chci trefit, než aby mi to zase potom někdo omlátil hlavu. Nemusíme to vidět, nemusíme. Takže tak. Hopium, to chci. Dušané, Hopium samozřejmě já budu dávat celý rok, já si myslím, že tu stovku uvidíme. A tady máte odhady od Čeňka, který říkal, že to bude stát už na podzim 300 tisíc. Nevím, k tomu bych byl jako skeptický. Takový, to už je moc Hopium, jo? To už je prostě Hopium aj s Herákem a s Perníkem a se vším. Jo? To úplně tady nechci rozdávat. Jenom tak lehce trošku rajského plynu do vás napustit, to možná jako jo. A když vidíte, jak to teďka pumpuje, tak ono těch 100 tisíc není tak nereálných, že jo? Zvlášť pokud jste kupovali se mnou na 4-5 tisících, tak my za chvilku můžeme být na 10-násobku. A teď to stojí 33 na 100 tisíc, je to už jenom 3-násobek vlastně, jenom, jo. OK, pojďme neřešit už cenu, už jsem se tomu tady věnoval docela hodně. Takže tak, abych to jenom nějak zhrnul. Co bude teď? A možná to ještě rozeberu víc jako v CoinExpressu, nevím, jo, prostě tohle je samozřejmě na spadnutí, ty svíčky můžou být ještě větší klidně můžeme prostě brzo vidět 40, můžeme, stejně tak můžeme vidět prostě 20. Co je určitě už irrelevantní, jsou tady ty moje čáry, to už nehraje žádnou roli, ale neodpustím si teda ještě jednu věc, mezi 9900 a 9600 je gap, budeme uzavřít gap? Myslím si, že už nedostaneme nikdy po 10 000, ale... Co já vím. Bude gap, vyplníme gap. Mimochodem gap bude teďka určitě, protože přes víkend jsme pumpovali a na CME se dívám tady před sebou, že je to zavřený na 29 tisících, takže tam bude 3 tisícový gap.
ale pokud se ty gapy nevyplní v dalším týdnu, tak na ně fakt moc nevěřím, jo, takže tak. Paní na novinkách říkala, že Bitcoin je podvod, tak přesně tak, tak jako to, co se píše na novinkách, je samozřejmě pravda, že jo, takže držte se radši toho, nedržte se mě, já jsem tady říkal, že to překoná 20 tisíc a stalo se to. Takže ano, co jsem chtěl říct, je tam možná strategie toho double bubble, té dvojité bubliny, mějte strategii, neudělejte tu chybu tak, jak jsem udělal s tou Teslou. Já jsem neměl přesnou strategii a pak trošku jako pod tlakem té situace s Kornou jsem možná fakt prodal, jako, a určitě jsem prodal dřív, jako než jsem měl, když se na to teďka dívám. Ale ano, uzavřel jsem profity, neprodal jsem ve ztrátě, to je strašně důležitý. Jako neprodal jsem ve ztrátě, prodával jsem s obrovským profitem, ale zpětně, pojďme si říct, že to byla chyba. Jako, byla to chyba. Byla chyba prodat to všechno. To byla ta chyba. Ale, jak říkám, beru to jako obrovský poučení a teď už takovou chybu neudělám. Proto taky, když se podíváte na to moje video, ta exit strategie, tak já tam říkám, že budu prodávat po 5% až do částky, kdyby se to náhodou dostalo na 250 tisíc, což jsou to samozřejmě úplně šílené hodnoty. To se bavíme o nějakých 5, skoro 6 milionech za Bitcoin. A nemím počítat, to je katastrofa. Ale ne, jo, měl něco přes 5 milionů. To jsou šílené částky. Pokud se i tam dostanem, tak já budu mít v té chvíli na těch 250 tisících prodaných 50%. A dál nic neprodám. Pak budu řešit, co dál, jo? Ale prostě strategii. Mějte strategii. To je důležitý. Neuděláte pak přešlapy. Pojďme na ty zprávičky se podívat. Ono se toho dělá docela dost, respektive no, nejdůležitější je ta kauza XRP, ale já jsem se chtěl ještě zastavit u tady té jedné věci. V té Americe, pokud vím, už prošel ten stimulus package, ten stimul 2000, takže budou dostávat vlastně všichni 2000 dolarů. Jestli si pamatujete, my jsme se tady k tomu trošku upínali na podzim, kdy už to ti Američani dostanou, aby to teda naházeli na krypto. Ve výsledku to vůbec nebylo potřeba. Jo? Čili já si myslím, že tahle ta zpráva už není moc jako důležitá. Jestli teď pár Američanů vezme 2000 a napumpuje tím Bitcoin, jo, je to možný, ale ono je důležitější, co dělá Grayscale a co dělá Michael Saylor a co dělá Guggenheim a co dělá Paul Tudor Jones a co dělají ty velký ryby, jo. Protože to jsou ti, kteří dělají ty zelené svíčky. Takže chci říct, my se tady často jako upínáme jako k věci, která ve skutečnosti třeba vůbec není důležitá. Stejně tak jsme se dlouho upínali k tomu, jako že bude ETFko spasí všechno, žádný ETFko nemáme a překonali jsme 30 tisíc. Mimochodem, já si myslím, že se klidně může stát, že z ničeho nic ten proces může být poměrně jako rychlej, protože ty instituce to budou chtít a najednou se prostě ještě schválí ETF, že do toho bull marketu rozjetýho, kdybyste si řekli, že už to nemůže být lepší, tak ještě ty vole ETFko, otevřený brány prostě pro všechny ty peníze a jako brutální pumpa, to se jako může stát a pak jako třeba totální vyšortování. Může se stát jedna věc a toho se trošku jako obávám, Kuba to tady zmiňoval, Hryco, že tenhle ten rok si myslím, že to bude asi trošku o nějakých jako regulacích a soubojem s regulátorem. Mám z toho trošku strach, jo? Že spousta lidí, a to je častá otázka na tom kanálu, co když to nějak ty státy jako zakážou, zregulujou. Úplně zakázat tu technologii nemůžou, ona vždycky poběží, ale samozřejmě, že pokud prostě by tomu naházeli ty klacky pod nohy, tak jako je to jako problém, samozřejmě. Já chci říct, nelekejte se toho potom, protože se může stát, že najednou prostě dipne graf o 30-40% a vy nebudete vědět proč. A teď si přečtete zprávu, Američani chcou tvrdý regulace na Bitcoin. A teď budete doma běžet a ježiš, je konec, prostě konec Bitcoinu, protože prostě Američani to nechcou. Bude spousta lidí, kteří toho využijou a ten dip koupí. Jo. Stejně tak, když to diplo během korony, nakupovalo spousta lidí. Stejně tak, když byl FAT někdy v roce 2017, že Bitcoin se bude štěpit na dva, propadlo se to, spousta lidí toho využilo. Pak byl FAT, že FAT jsou jakože takový negativní zprávy, prostě fear, uncertainty, doubt, to je strach, nejistota, pochybnosti. Stejné pochybnosti, že se to zakáže v Číně, může být zakázané operace, to tady bylo několikrát. A zase dip dolů, spoustu lidí to vystraší, často to je v tom grafu rychleji, než vyjde ta zpráva. Často je to tak, že třeba ti insideri už to info mají, spolíhají na to, že se to bude korigovat. Často jsou to nějaký technický úrovně. Připravte se na to, může se to stát. Ne, že mi budete psát do komentářů, kicome, ale tentokrát je to jiný, tentokrát prostě regulátoři to zakážou. Není to jiný, je to furt to samý. Bitcoin podle mýho názoru přežije, krátkodobě
samozřejmě jako může jako dostat strašnou facku jako cena, jo, ale Bitcoin to přežije. Jestli máte strach o cenu, tak pozor, tak takhle. Ten bullmark, v tom bullmarketu budou korekce, tak se na ně připravte. Ještě jedna věc, co se týče toho SEC, a já se tomu vlastně dostanu za chviličku. Takže neupínejte se na stimulus check, čekali jsme na něho dlouho, teď přijde a já si myslím, že nehraje roli v podstatě. Tak, jdem na to, XRP. Já jsem vám to říkal, teda nechci říkat, aby to vypadalo takový, jakože taky to klasický, já jsem vám to říkal, ale ty vole, já jsem vám to říkal. Když si pustíte moje video o XRP, tak tam říkám, že je tam poměrně velký riziko, že po nich půjde SEC kvůli tomu, že je to unregistered security, že je to neregistrovaný cenný papír. A přesně to se stalo. Zažalovali je za to, že je to neregistrovaný cenný papír. Jo? A ano, teď se vzbuzuje trošku ta otázka, jestli nepůjdou i po dalších altcoinech, protože často ty altcoiny to udělali v tom ICOčku, takže to vydali a teď z toho jako fundujou ten projekt. Jo? Že z toho jako mají peníze na to, aby prostě živili ty programátory, aby fungují v podstatě jak startup, akorát nevydali cenný papír, ale vydali si nějaký svoje tokeny. U toho XRP je velký problém v tom, že za prvé, od začátku je to fakt jako silně centralizovaný, ten Ripple to má pod kontrolou a několikrát i ten jejich, ne ten Garlinghouse, ten druhej, ten Schwarz, se několikrát i na Twitteru jak idiot vyjadřoval, že jejich touha je i zvýšit zájem o XRP token, aby zvýšili jeho cenu, aby ho mohli prodat a aby tím fundovali ten další prostě vývoj. Což je přesně to, co jako zmiňuje ten Howieho test, že pokud tohle to je jako primární způsob jako vašeho fungování, tak jste jednoznačně prostě vydali neregistrovaný cenný papír. A oni to vcelku otevřeně v podstatě celou dobu říkali a teď se teda chcou jako soudit. A já jsem na to upozorňoval, varoval jsem, že tam to riziko je a teď to tady je. Takže nevím prostě, kdo se tomu nějak extrémně jako diví. Tohle bylo na spadnutí celou dobu. A já to zmiňuji v tom videu, když si pustíte to video XRP, který vyšlo v březnu, tak si ho puste, já tam někde v půlce říkám, jako hrozí tam, že to neprojde Howieho testem, respektive hrozí, že je SEC zažaluje za to, že je to neregistrovaný cenný papír. A ještě chci říct jednu věc. Já úplně chápu, že někdo přijde a chce si na tom trošku zaspekulovat. Bankovní token pro banky, OK. Pokud máte napřed nějakou expozici v Bitcoinu a chcete si zaspekulovat na kryptoměně pro banky, tak dobře. Ale co mě vždycky přišlo fakt jako hloupý, že je pár lidí, kteří třeba nemají Bitcoin žádnej, nebo ho mají v portfoliu 10% a mají tam prostě půlku portfolia XRP. No tak to je prostě, sorry, ale teď... To je prostě jako špatně, sorry. A teď... Špatně, omlouvám se, to jsem nechtěl přepnout, ale aspoň vidíte, jak je to tady krásný. Takže Coinbase suspenduje, znamená pozastaví obchodování XRP. Dneska jsem psal do nějaké skupiny na Facebooku, tam někdo psal něco jako, že jasně, ale zastavení obchodování není to samé jako delistování. Dobrý, ale tak jako... Nekoupíte si XRP, neprodáte XRP, jen ho na tu burzu můžete poslat nebo si ho poslat pryč a delistování podle mě jenom otázka času. A to Coinbase je strašně důležitý, protože to je jedna z burz, která má v Americe jeden z největších objemů i pro XRP a to, že to tam přestane obchodovat, je prostě velkolepý pruser, prostě ta likvidita bude pryč z toho trhu. Spoustu lidí to vylekalo, takže to prostě tankuje dolů samozřejmě ta cena, je prostě jako v prdeli. A poslední strašně důležitá věc, Coinbase chce vstoupit na burzu, chce dělat IPO, chce dělat veřejné upsání akcí. Oni nechcou mít problémy s SEC, nechcou, takže co udělají? Delistujou to. Dle mýho názoru. Zatím řekli jenom, že pozastaví obchodování. Můj osobní odhad je, že to dají z té platformy úplně pryč. A myslím si, že to delistování uvidíme tak během 2-3 měsíců. Dají to pryč, aby s SEC neměli prostě problémy. Michal Procházka píše, 95% XRP je mimo USA. OK, ale prostě důležitý je samozřejmě nejdůležitější váhu v těch kryptoměnách, co se týče jako obchodování, mají americké burzy. Pojďme si nalit čistýho vína. Prostě ano, pár evropských jako Bitstamp a těch velkých, ale jako Amerika udává v tomhletom jako krok rozhodně. A jasně,
Já vím, že v Ázii prostě na některých bankách, to bylo vždycky taky jako vtipný, že Ripple vždycky přišel s tím, jakože uzavřeli jsme smlouvu tady s tou bankou, že to bude používat, že to budou používat. A vždycky to byla poměrně jako nezajímavá banka nějaká v někde v jihovýchodní Ázii. Ty banky to podle mě nechtějí a vždycky, když to nasadili, tak nasadili, já si teďka nepamatuju, jak se ty řešení přesně jmenují, já to říkám v tom videu. Nasadili to druhý řešení, kde není potřeba ten XRP token, protože buď si udělají svoje řešení, nebo nevěřím tomu, že se to někdy jako nějak ujme. Myslím si, že RIP XRP. Omlouvám se všem, nemyslím si, že to z toho jako povstane teď jako bájný Fénix. Nemyslím si. Ještě vám chci něco ukázat na tom grafu, který je teda fakt jako, myslím, jako docela bolavej teďka. BTC, ne. XRP USD. XRP USD dolar, ale tohleto. Denní svíčky. Mám to tady třeba jako z Bitstampu. To je v celku, omlouvám se. No. Ještě by to asi, počkej, na Bitstampu to není tak hrozný teda mimochodem. A že vidím, že v té koroně to teda bylo ještě níž. Teď to jako spadlo. A když máte ty denní svíčky, tak jsem tam někde četl, že sem tam jako ještě někdo kupuje jakože buy the dip, jo. Že kupujou ten dip. Že se na tom jako dá vydělat. Já to zkusím se podívat ještě na Coinbase, to bude asi zábavnější. Na Coinbase. Ne, je to jako podobný, je to bylo arbitráže, tak ono to v celku jedno, jo. No, mohlo by to být ještě samozřejmě horší, ale jako XRP, nejlepší je XRP BTC, jo. Tady se můžeme bavit o tom, jestli náhodou nebylo lepší být v Bitcoinu, když se na ten graf podíváte. Tohle je XRP, tohle je XRP proti Bitcoinu. Tak nebylo kdysi jako lepší si radši koupit ten Bitcoin, přátelé, jo. A teď jsem právě slyšel takový jako úvahy. Nekupovat ten dip, není to příležitost, je to dole, tak není to jenom fat kolem toho, chcete to fakt riskovat, jakože se z tohoto XRP jako dostane, když potom jde SEC. Konec konců ten Ripple sídlí v Americe a všechno to důležité kolem té věci se vlastně děje v Americe a jako dostanou to do Ázie. Nevím. Zlord píše, kicome, takhle je to ale u 99% coinů. Jo, a to je vlastně jako pravda a k tomu se vlastně taky dostanu. No ale to XRP teďka tankuje fakt jako strašlivě. Právě kvůli tomu problému se CC. A fakt se o tom vědělo, jo. A bylo podle mě riskantní v tom zůstávat. Ale chci říct. Ještě to doplním trošku. Bitrex to... tady píšou, že už to, že to ten Coinbase to bude vyloženě už delistovat, nebo zastavují ten trading. Tady píšou, že Bitrex se připojuje ke Coinbase a bude to delistovat. OK, takže Bitrex to delistuje, americká Binance to delistuje, Crypto.com to delistuje, eToro to delistuje. No takže super, takže XRP je možná ty vole budoucnost plateb, akorát se to nikdo nebude obchodovat, protože to všechny americké burzy budou delistovat. A tady je zajímavý článek, že to je předvídatelný, ale vlastně nechtěný vývoj u toho Ripple, no XRP. Ještě jedna věc. Proč si nemyslím, že by to nutně muselo mít jako vliv na další altcoiny? No, možná bude, ale taky možná nebude. Za prvé, Bitcoin je safe zatím. SEC několikrát o Bitcoinu řekli, že to není security, že to není cenný papír, že oni to teďka vnímají spíš jako komoditu, to znamená, že to má víceméně pod palcem CFTC, Komise pro komodity a futures. To znamená, to vůbec není otázka SEC, ale samozřejmě něco se objevit může. Ale SEC v minulosti řekli, není to security. Navíc v tuhle tu chvíli, a to kupují všechny ty velké instituce, fondy a tak dále, takže já si nemyslím, že Bitcoin by byl nějak v ohrožení. Druhá jediná kryptoměna, o které řekli, že je to OK, a kde se vyloženě vyjádřili, že to prostě není security, je Ethereum. Takže tam bych měl vcelku jisto v tom, že to považuji za dostatečně jakoby decentralizovaný a že je to spíš jako komodita, kterou se, že to prostě není upsaný jako cenný papír. Dobře, teď je teda jako trošku problém s nějakýma altcoinama, jo, v tom smyslu, že třeba
Chainlink. Chainlink bylo ICOčko a taky vlastně udali tokeny, které prodali, aby z toho fundovali, aby z toho zaplatili ten vývoj. Takže ano, je tam riziko u těch projektů. Ale důležitý je zmínit, že ten Chainlink takhle narejzoval miliony dolarů. A Ripple takhle narejzoval miliardy dolarů. Takže myslím si, že SEC jde spíš po nějaké velké rybě a že nějaký Chainlink možná není úplně v jejich hledáčku. Což není úplně jako nějaká omluva nebo tak, dřív nebo později se to stát může. Můžou prostě přijít za Sergejem Navarovem, jak se jmenuje ten týpek, že? Sergej Navarov, co jako stojí za Chainlinkem a hej, vy jste si vydali nějaký tokeny a jako my si myslíme, že je to neregistrovaný cenný papír. Dobře, jenže to už se v historii stalo u EOSu, kde EOS takhle narejzoval 4 miliardy dolarů a pak se mimosoudně vypořádal s SEC a zaplatili pokutu asi 100 milionů dolarů. Mimochodem, zajímavá věc, jsem poslouchal nějaký podcast s Michaelem Saylorem a Michael Saylor, Block One, té společnosti, která stojí za EOSem, tak prodal tu doménu Voice.com. A je to hrozně vtipná story, myslím to říká u tom podcastu u Pompliana, že to kdysi koupil, ten Voice, a čekal, kdy se mu někdo ozve. A po x letech se někdo ozval, že by to koupil a nabídli něco jako, já nevím, něco jako 10 000 dolarů. On řekl, nezájem, jako ty miliardář, že ten Voice, ne. Tak oni potom chodili a říkali, pak říkali 100, 200, 300 tisíc. A on je nakonec to vypumpoval někam jako na něco jako 100 milionů dolarů, nebo 30 milionů, no ne, teď bych kecal, jo, ale on byl schopen s něma usmlouvat jako miliony dolarů za tu doménu Voice a to jim prodal. Nevíte, kolik to bylo, přátelé? Nevíte, ten Sailor, za kolik to prodal tomu EOSu, nebo respektive tomu Block One? No, to je jedno. Teď píšete, že SEC v minulosti zažalovala i Amazon nebo Teslu a kde jsou teď? Jo, já vám chci ale říct, že kromě toho, kromě upsání těch cenných papírů, tam jsou průsery takový, jako že třeba ten Larsen a Garling House prodávali i svoje osobní tokeny a házeli to těm investorům na hlavu a vytáhli z toho třeba 1,7 miliardy a ten Larsen a Garlinghouse 321 milionů. A já nevím, jestli to byly přímo jako kdyby jejich tokeny, nebo to taky vracají té společnosti. Ale píšou, že v tomto případě Ripple by byl ten primární porušovatel a Larsen a Garlinghouse jsou vlastně podezřeli z toho, že se na tom podíleli taky. V podstatě některý ty data ukazují na to, ono je to v celém tom přepisu, já jsem to úplně do hloubky neskoumal, ale v celém tom přepisu SEC je napsaný, že měli nachystaný prostě prodeje těsně po tom spuštění, prodávali to těm investorům a budou zřejmě obviněni možná i z insider tradingu, takže tam je těch průserů daleko víc. A proto aktuálně nemám možná až takovej strach o další altcoiny, že by po ní šla SEC. Takhle. Nemůžem to vyloučit. Pokud se chcete hedžovat tady z toho rizika, pryč, tak toto není finanční rada, ale můžete ty altcoiny prodat. Myslím si, že primárně z té první desítky může být nějaký problém s Chainlinkem, s Polkadotem, s Cardanem, tam všude byly použity vlastně ten ICO princip. Jenže i u Polkadotu, i u Cardana údajně je to, že je to poměrně dost decentralizovaný a Cardano třeba aktivně údajně teda aktivně komunikuje s SEC, aby ten problém nebyl, jo. Takže oni se snaží tomu problému jako předejít, takže snad jako OK. A Chainlink má přímo v tom white paperu napsaný, že nejsou jako cenný papír, což jako do white paperu si můžete napsat, co chcete, ono to nikoho ve výsledku zajímat nebude. Pokud SEC rozhodne, že je to cenný papír, tak je to cenný papír nazdar. Respektive o tom potom bude rozhodovat soud, jo. Ale žaloba přijít může. Nebo oz nějaký, prostě zažalovat je můžou a může to jít k soudu, soud potom bude rozhodovat. A jestli teďka vzít všechno, co jste v XRP měli a prodat to, nevím, to je jako na vás, je fakt dost možný, že se to zvětí, půjde to nahoru a stejně bych já osobně dřív nebo později se toho prostě zbavoval. Já skutečně nevěřím na budoucnost jako Ripple, XRP, nemyslím si, jo. Donaty se nečetlo, na dluhopisy
Nevíš náhodou nějaké info ohledně implementace Mimblewimble na Litecoinu, výměn, že to má být tento rok? Jo, něco tam jako je, a, nebo já vím, že na tom dělá ten jeden jejich vývojář, nevím, jak je, dlouho jsem to nesledoval, nevím, jak je to daleko. Myslím si, že Litecoin bude pumpovat i bez toho, protože, hele, Litecoin má jednu výhodu. Za prvé, se neustále vrací ten narrativ toho digitálního stříbra. Za druhé, je v těch velkých fondech, takže částečně ho možná kupují i ty instituce a nafouknout ten Litecoin není takový problém. A za třetí, a to je podle mě strašně důležitý, to má funkční produkt. To funguje. Ten Litecoin to je fungující věc. Jestli nad tím ještě bude jako anonymní vrstva s Mimblewimblem, super, OK, fandím tomu klidně, ale jak kdysi řekl Charlie Lee, že je to hotový, tak ono jako trošku měl pravdu, to je fakt jako hotový. Zatímco u spousty těch projektů čekáte, než to bude, než se to spustí, Litecoin má hotovou síť, tak tady prostě kopie Bitcoinu, jo. A já jsem mu tady historicky docela nakládal, ale mám ho, neprodával jsem ho, držím to, co jsem si kdysi nakoupil, dokonce jsem na dipu ještě něco přikupoval a teď jako v celku v pohodě, se musím podívat. To tady nemám, totiž Litecoin nikde. A podívám se spíš tady. Litecoin za 153. Takhle. Teď jako nejrychleji, jak vidíte, jde jako Bitcoin. Asi je úplně nejjednodušší jako být v Bitcoinu. Ale nemám o ten Litecoin teďka v tomhletom cyklu jako nějaký strach. A jestli tam bude Mimblewimble, nevím. Upřímně řečeno, v jisté fázi toho trhu se velké části Litecoinu já zbavím, protože fundamentálně mu úplně tak jako nevěřím dlouhodobě a bude pro mě jednodušší, když se třeba poloviny zbavím. Jo, neříkám, že prodám všechno, ale tam není žádná, tam není proti Bitcoinu co nabídnout, kromě toho, že je to levný a lidi to kupujou. Jo, prostě mám ho pořád rád, tak jako nějak sentimentálně k němu pořád jako trošku tíhnu, ale teďka to měl Ivan Ontech ve streamu a zařadil to mezi meme coiny, mezi Dogecoin, co tam měl, Dogecoin, Litecoin a Ripple na XRP, jakože z toho udělal taky meme coin, to je vtipný a má trošku pravdu, on to trošku je takový meme coin, jakože je to jako digitální stříbro, je trošku fakt takovej jako mem prostě, nebo já jsem to dlouho nechtěl slyšet, jo, a já jsem tohle to slyšel říkat i v rozhovoru někde, i nebo v nějakém přepisu Slaše, kdy Slaš prostě říkal, že si nemyslí, že to má nějakou super budoucnost, že je to prostě jenom kopie a že tím, že přijde Lightning Network pro Bitcoin, tak je to vlastně irrelevantní a já jsem to nechtěl slyšet, protože jsem měl baggy a mám je pořád, ale prostě měl pravdu, myslím si, že má pravdu. Vypumpuje se v tomhletom cyklu Litecoin někam na 200-300, myslím si, že jo, myslím si, že překoná svůj all time high, že ho uvidíme ve stovkách dolarů, uvidíme. Otázka je, jestli Bitcoin třeba neporoste rychleji, ale hele, na to já spekulovat nebudu, ale v jisté fázi toho část prodám do Bitcoinu, protože tomu úplně tolik nevěřím, no. Není to pro mě úplně takovej ten není to pro mě úplně takovej ten shitcoin nebo kozí bobek, ne, ani Monero určitě ne třeba, protože vidím tak zhruba, co mají rádi jako ti bitcoineři, kteří tomu hlavně rozumí často technicky daleko, ale třeba Monero jsem taky prodal už dávno a vysvětlím vám proč, jo. To je poslední zpráva v podstatě, kterou jsem chtěl tady jako zmínit, je, že Bittrex teďka delistoval všechny ty privacy coiny, Monero, Zcash, Dash. A já jsem se toho zbavoval už díl, protože jsem čekal, že ti regulátoři půjdou po těch privacy coinech. Proto ty privacy coiny v podstatě nejsou ani na Coinbase, protože s tím prostě bude problém. A jako to není tak, že bych nebyl fanoušek těch privacy coinů. Já jsem celku jako fanoušek Monera, ale četl jsem ten rozhovor s Richardem Spagnym, s tím vlastně mozkem za Monerem, nebo s tím jako duchovním otcem, a on tam v podstatě říká, to nemá smysl držet na nějaký hodl, to má smysl, když to potřebujete. A já to nepotřebuju, jo? A někdy třeba budu chtít chránit nějaký svoje soukromí a třeba to použiju, ale to je zase jiný poučení, víte, mě poučili hodně jako ti moji hosti. Když tady byl Juraj Bednar, tak on říkal, nemá smysl mít Litecoin na hodl, nemá smysl mít Monero na hodl. Já když to potřebuju, tak si to koupím, jo? Takže on, když potřebuje poslat transakci někam, kde
Bitcoin by byl drahej, tak vezme něco, co má v Litecoinu, nebo smění do Litecoinu, pošle Litecoinem, nebo chce být prostě, nechce, aby to bylo vidět, tak to smění do Monera, pošle Monerem a zase z toho vystoupí, jo? A pak to má smysl asi, ale jako nedává mi to smysl nahodl, když ty grafy budou dělat všechno možný a u těch privacy coinů, u těch, co chrání soukromí, ti lidi, ten regulátor potom půjde, zřejmě, už to tady je, jo? Takže nahodl jako ne. Kýco mě, ty máš selský rozum, če takových nás je málo, jako seš ty. Jo, děkuji. Ano, já jsem si vždycky zakládal na svém selském rozumu. Jsem teda docela velký sedlák tady z Hané, takže tady se to... No, tak nedá se říct, že by se to tady úplně všem rozdávalo. Potkávám moc lidí, kteří ten selský rozum teda nemají. Ale tady se někdo ptal, dokdy bývá stream. Moje streamy vždycky bývají do 22.30. Tady jsem četl. Nevíš náhodou nějaký info implementace? Co jsem četl? Na dluhopisy děkuju. Ahoj Kubo, poslouchali jsme tvé starší podcasty a díky tomu claimnuli 800 tokenů Uni. Díky kámo, ať se daří. Jo, to jsem četl. Někdo mi psal, že mi moc děkuje a já jsem... toho chodí strašně moc, takže já prostě to všechno nestíhám. Někdo poslouchal můj starší stream, kde jsem si já stěžoval, že jsem žádný Uni tokeny nedostal, protože jsem nepoužil Uniswap, a někdo to slyšel teďka po x měsících, teď si jenom zjistil, jak se to dělá, a protože ho použili asi ze dvou adres, tak se jim claimnulo dvakrát 400, to znamená 800 Uni tokenů, což je asi docela dost peněz, protože ten Uni dneska stojí nějakých $5, já jsem se díval teďka nedávno. Uniswap, $5.20. Takže jo, pokud jste použili před zářím Uni, nemáte to claimnuty, najděte si to, dostanete nějaký free money. Nechtěl bych říct od kicomka, nejsou úplně od kicomka, ale tak no. Takže to píše Nikol, OK. 50 korun, kicome, díky za reakci na těžbu, hezké narozeniny. Kryptus dar, píše Tina. Tu máš ti odporné zlé peniaze, keďže nejdu crypto donates, aspoň ušetrím. Mission specialist, OK, Tias. Prodávám postupně DCA při nákupu i při prodeji, nejlepší strategie. Jo, ano, vlastně, tak jak já vždycky říkám DCA, nakupujte se do Bitcoinu postupně, tak se z něho i postupně jako vykupujte. Jo? V té mojí strategii to říkám. Puste si moji exit strategii. Díky. A 200, pamatujte, nekupujte BTC, abychom zbohatli, ale abychom neschudli, přesně tak, protože inflace, přátelé. Konečně pořádná jízda 2600 sledujících, ale ať košile, nevím, co znamená, ale tak, 2800 lidí, Bitcoin táhne. Hele, přátelé, ještě mi napište, jak se vám líbí to neonový logo. Líbí, nelíbí, a napište mi, jestli bych tam teda měl dát tu černou plochu. Jestli to bude lepší, když neuvidíte tu konstrukci. Mám tam tu černou plochu, bude to jako lepší. No rozmazaný je, protože víš co, protože to ostří na mě, že jo. OK, černá plocha. Chápu. Ano, hele, bylo mi to jasný, že jsem to pověsil, že to z toho prostě poleze. Ono to ještě není fakt tak hrozný, když se jako zhasne, tak prostě jo, není to tak, ale prostě chce to tu černou, no. Tě káble za logom jsou top. No, tak ten neon je tak navržený prostě, no, ono to není jak moc. Jo, uděláme černý podklad, žádný káble neuvidíš, kryptofane. Mimochodem, ta kauza s tím XRP byla tak velká, že i CryptoFan natočil video, asi tak po půl roce, po roce, kdy stočil poslední video. No, takže tak. A je podle tebe bezpečné směňovat krypto mezi sebou přímo v aplikaci Ledger? Asi jo, ale nikdy jsem to nepoužil. Neskoušel jsem to přímo v tom Ledgeru. Kicome, co ta polka? Polka jede taky pěkně, to jako já to mám, já se k tomu dostanu, já vám to řeknu. Co je exit strategie? Vědět, kdy chceš prodávat. A podívej se na to moje video. Až skončíme tady samozřejmě, já vás nevyháním. No, ta kabeláž tam prostě vzadu je, no, to ono tak jako je udělaný. Tak je to vidět, že stream pro patrony táhne, dneska přibylo několik patronů.
Děkuju, přátelé. No, tak to mě ty krypto donaty, bylo mě jasný, že jste na tom trošku zbohatli, že byste mohli ztratit nějaký satoši, ale tak spravím to do příště. Ne, já jsem rád, že se nám všem daří. I mně, i vám, že to prostě jako, že to, co jsem tady vykládal, byla trochu pravda. No a tady potom ještě jeden článek, který už nechci jako rozebírat, ale v podstatě jsem to všechno už jako řekl, jestli teda teďka potom delistování toho XRP, jestli se teda zaměří na ty další altcoiny. A to bych teda jenom shrnul, že se to může stát a pokud to riziko nechcete podstupovat, tak je nemějte, ale já je mám, nechám si je, jsem ochoten to podstupovat, protože vytvořím mým portfoliu poměrně málo procent a moje největší pozice aktuálně, konec konců můžeme se podívat, Bitcoin 75%, 74% teďka, protože Ethereum pumpuje, druhý Ethereum asi 13%, Litecoin 4%. A tyhle všechny jsou z toho podle mě mimo, těch se to nedotkne. Polkadot, tyjo, 9,92 už, masakr. Chainlink, toho se to taky může dotknout, Cardano, toho se to může dotknout, Ren, Uniswap, spíš ne. Tam ty tokeny nebyly upsány v podstatě ICOčkem, takže jak to bylo u toho Renu. U Uniswapu to byl airdrop, jak to bylo u toho Renu. U Renu nevím, jak to bylo. To je jedno. Jo, to riziko tam je a já jsem ochoten ho podstoupit. Ale myslím si, že to XRP prostě bylo průserový hlavně tím, jako kolik těch peněz bylo, ten insider trading a celkově prostě ta netransparence u té společnosti. Jo? Uvidíme, jestli si půjde po jiných projektech, ale nemám moc strach ani o Bitcoin a zřejmě ani o Ethereum. Nemám o to moc strach. Názor na růst na Ethereum. Myslím si, že bez problému letos uvidíme překonání all time high na Ethereum, to je nějakých $1,400, o to nemám moc strach. Dokonce pokud teda, když už teda děláme tady ty tipy a predikce, a mně se to určitě vymstí, to je úplně jasný, tak pokud si teda myslím, že Bitcoin letos, ještě letos, překoná $100,000, tak si myslím si, že uvidíme Ethereum za několik tisíc dolarů. Jo? Ten narrativ DeFi je silnej a nikam nepůjde. Jo? Toto si jako... Dneska bych to chtěl rozdělit na to povídání na... v čem budu teďka pokračovat, na Bitcoin, všechno ostatní a ještě potom speciálně Ethereum. Takže pojďme na to. Prosím vás, důležitý je si uvědomit, teď když je těch 12 let, tak to chci zmínit. Otevřete si někdy přímo ten white paper bitcoinový a podívejte se, co je tam napsané. Není to úplně pro lajka to není úplně jednoduchý čtení, já to uznávám, ale aspoň si přečtěte, někde možná mání i v češtině, a ten překlad byl takový podivný, protože jsem sem použil pořád tu angličtinu. Není to dlouhý čtení, ta věc, popsání celého toho Bitcoinu je v tom white paperu popsaný, myslím, na 9 stránkách. 9 stránek. A z toho ta 9. stránka jsou jenom zdroje. Kterých je 8 mimochodem, jenom 8 zdrojů. A na stránce 8 a 7 jsou nějaký výpočty a část toho C-čkovýho kódu. Jo. Takže ano, je to náročné čtení, uznávám, a zvlášť v angličtině, ale jsou tam poměrně jako zajímavé části. Tohle je to původní PDF, kde já nemůžu označovat tím svým označovačem, takže to tady mám otevřený ještě jednou. Tady ze Satoshiho Nakamoto Institute, což je taková webovka, kde oni vytahujou jednak vlastně všechno, co Satoshi kdy napsal, najdete na tom Satoshi Nakamoto Institute. Já vám to tady hodím. A oni tam víceméně trackujou všechno, co kdy jako napsal, kde, různě na fórech, v e-mailech, jo, protože ty původní fóra byly dělány tak, že vlastně chodili jako všem e-mailem, to byl taky diskuzní fórum, jako ten, to byl e-mail list. A co píše hned v tom abstraktu? První věta, že čistě peer-to-peer systém, to znamená já platím svýmu jako vrstevníkovi a my si s tím klientovi, systém těchto elektronických peněz, které jsou peer-to-peer, ten vlastně člověk člověku řekněme, by umožnil online platby, které by byly posílány přímo, bez prostředníka, bez jakékoliv jakési třetí strany a bez toho, aby to prošlo finančníma institucema. Bylo OK.
pak tady je, že problém toho, pak tady vlastně píše, jak, to, jak vyřešit vlastně digitální vzácnost, to já popisuju v tom svým pátým videu taky, že v podstatě jednoduchý je, že tam prostě dáte nějakou tu ověřenou centrální autoritu, která bude ověřovat, jestli to jsou platné nebo nejsou platné peníze. A to je řešení, které jako známe, které používají banky. Problém s tím řešením je, že používá centrální autoritu, nebo jakousi řekněme mincovnu, ten, kdo vydává ty peníze, který vlastně řeší každou transakci pro ten takzvaný double spend, jestli to nebylo jako dvakrát udělaný. A ten problém s tím řešením je, že vlastně důvěra v celý ten systém peněz je o tom, že věříte té společnosti, tady samozřejmě tím jako trošku naznačuje stát, která vlastně provozuje tu mincovnu. To znamená, že každá transakce vlastně musí projít přes ně nebo přes banku. Říkáte si, OK, ale Satoshi tady nepíše nic o žádných centrálních bankách, o žádným úložiteli hodnoty, nic takového tady přece jako napsaného není. Není? Myslím si, že to ze dvou důvodů. Ze třech možná. Tohle to je hlavně jako technický popis celého toho problému a je velice stručný. Má prostě těch 8-9 stránek. Řekl bych, že tady nechtěl úplně řešit celý problém s tím, co on s tím jako měl, s centrálníma bankama a tak dále. A taky chtěl hlavně jako popsat technicky, co je tam za problém. Je to technický popis, to je technické řešení toho problému. Takže tyhle ty poznámky jsou tam spíš jako tak jako na doplnění, co vlastně jako řeší za problém. A ta třetí věc, já si myslím, že on nechtěl být v tom dokumentu jako příliš ofenzivní. Ve smyslu, chtěl popsat problém a jeho řešení. A nechtěl se moc pouštět do nějakých možná politických jako věcí, centrální banky, stát a tyhle ty věci. Jo? Takže to tam jako přímo není. Co je ale důležité, je se podívat, když on to potom uváděl, nebo když už to potom běželo, běželo to od 3. ledna 2009 a tady je potom vidět, tady je výtah, kdy on to jak kdyby vlastně pustil do světa přes to fórum a píše tady, to bylo 11.2., to znamená asi měsíc na to. Vyvinul jsem open source peer-to-peer systém, který se jmenuje Bitcoin, je kompletně decentralizovaný, bez centrálního serveru nebo stran, které musíte věřit, všechno je založené na kryptografických důkazech a tak dále, tak dále. A dál tam říká, ten základní problém se standardníma měnama je, že je vyžadována důvěra na to, aby to mohlo fungovat. Centrální banky, a my musíme důvěřovat centrální bance, že nebude znehodnocovat měnu, ale historie fiat měn je plná porušení tady toho slibu, tady té důvěry. To znamená, že ano, nezapsal to řekněme přímo do toho white paperu, ale hned v prvním vyjádření, který vlastně sdílel se světem, když to představoval té, hlavně té cypherpunkové komunitě tenkrát, tak vysvětlil ten problém. Bitcoin je řešení problému, kdy se chcete zbavit důvěry v podstatě, když se chcete zbavit v důvěry v tom finančním světě a hlavně nechcete, aby už byla narušovaná ta důvěra v ty peníze, které jsou neustále znehodnocovány. Proto já vždycky říkám, že Bitcoin je hedge proti systému, respektive proti tomu, proti znehodnocování měny. Jo? A to je podle mě to nejdůležitější, je to, co si je potřeba. Takže není to úplně o tom, že by představil blockchain a řekl, a teď máme blockchain a s blockchainem můžeme sekat trávu a můžeme si ho mazat na chleba a můžeme s ním dělat kde co všechno. Bylo to primárně o tom, že chtěl vytvořit prostě bezpečný a důvěryhodný peníze. A teď. Spousta lidí přichází do toho trhu kryptoměnovýho a říká si, no a ten Bitcoin je prostě drahý, tak já si koupím tohle a tohle a tohle. Ne. Nedělejte tu chybu, kterou jsem udělal já, protože já vám to říkám jako někdo, kdo si nekoupil napřed Bitcoin. Ne. Já jsem přišel a podíval jsem se, co udělalo ten rok největší gainy, ničemu jsem nerozuměl, jasně, nějak jsem pochopil ten blockchain a řekl jsem si, no Bitcoin si kupovat nebudu, ten už je drahej, tenkrát stál asi 13 tisíc. A co jsem si koupil tenkrát? Kupoval jsem si Ethereum a Litecoin v té řekněme první vlně. Neudělal jsem tak hrozně špatně, protože když to srovnám s těma tehdejšíma cenama, tak už jsem zase v plusu, takže jsem sáhl po cerku jako zaručených věcech. Ono tenkrát na Coinbase nic jiného nebylo. Tam byl jenom Ethereum, tam byl jenom Bitcoin, Ethereum, Litecoin. Docela brzo jsem pochopil, že to byla chyba. A začal jsem kupovat i Bitcoin asi od března, kdy to poprvé diplo na 6 000. Tam jsem měl první nákup, pamatuju si to, jak kdyby to bylo dneska. Stál 6 100,
myslím, a tam jsem ho koupil. Dipnul na nějakých 5900 a pak jsem ho nějak jako přikupoval, on tak jako pořád tancoval. Je důležité si uvědomit, jako na co ten Bitcoin vlastně je. A není to úplně o tom, že o nějakých, jako se často vytahuje, ten Ripple má super rychlé platby a všechno je strašně jako cool a nečeká se na nic a je to strašně... To vůbec neřeší ten problém, který chtěl řešit Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto chtěl vyřešit to, že se nám neustále znehodnocují peníze. Proto vynalezl Bitcoin, kde máte úplně jasnou monetární politiku. Prostě budeme toho... Uvolňuje se toho nějaký množství, to množství se každý 4 roky prostě zmenšuje, až dojdeme k tomu finálnímu počtu 21 milionů. Takže když si to kupujete, tak přesně víte, kolik toho bude. Jako, to je vlastně jako sen všech rakouských ekonomů. Jo? A čím víc to studuju, nebo čím víc v tom kryptoměnovém prostoru jsem, tak vím, že tohle to dává prostě největší smysl a v podstatě nic jiného. Jo? A teď, jsem jako ochoten uznat pořád ještě nejsem takový maximalista, že ten blockchain najde využití i někde jinde. Jenže ta moje cesta tím kryptoměnovým světem od roku 2017 je protkána jenom samým zklamáním, že to jako asi možná nejde teda, protože jsem nedostal nikdy žádný doručený produkt. Jo. Hned potom, co jsem si totiž koupil Ethereum a Litecoin, tak ještě než jsem v tom březnu kupoval Bitcoin, tak jsem kupoval Vax, Vertcoin, a Request Network a ještě něco, nevím. To je všechno znehodnocený o 80-90%, nic z toho není. Totální vlastně deziluze po několika letech, že to bylo k ničemu. A vy si teďka říkáte, jo, tak ty jsi skupoval ale úplný blbosti. Hej, to tenkrát nebyly blbosti, taky jsme na toho všichni hleděli. Já jsem každý den s bráchou hltal altcoin bus, a on říkal, ano, toto bude na blockchainu, a toto bude na blockchainu, a toto je skvělá věc, a toto si kupte. A všichni kupovali všechno možný. Je tady někdo, přátelé, z roku 2017? Co jste kupovali za altcoiny? A taky tam byl určitě ten... Napište mi, co jste kupovali tenkrát. A taky by tam byl ten narrativ, že prostě... Ano, Jeff from Altcoin Buzz, Blockchain J, XRP, NIO. Kolik se toho nakecalo o NIO, jo? Čínský Ethereum, Verge, kde to je? Prdeli, nikoho to nezajímá. Vertcoin, SIA, jako, chápete to, že tenkrát to taky dávalo smysl a taky jsme na to hleděli, jak tohle to bude, já jsem kupoval EOS, jo, co je dneska na EOSu, kdo na tom EOSu co dělá, nic, nevím, to je ghost town, jo. EMC, Vašku, ahoj, zdravím, Vašek Bašek je tady, čau, zdravím tě. EMC, to ani nevím, co je. Waves, jo, a toho je tolik, toho je prostě tolik, že mě se vždycky někdo ptá, víš o tomhle něco? Ne, nevím, prostě. Prostě, to už nemá, má smysl tohle to všechno sledovat, bude z toho někdy něco, a teď máte, OK, a teď máte Zilika, jo, Dává ti to smysl i dneska, o tom se taky mluvilo tenkrát a fakt jako z toho něco bude, já mám strach, že ne. A zažil jsem si Jeffa z Altcoin Buzzu, zažil jsem si Supomena, který zpíval, Power Ledger ještě jsem kupoval, taky mi to dávalo smysl, spousta těch věcí dávala smysl. Problém s těma věcma je, že oni nemají vůbec žádnou trakci. Ve smyslu... Patroning funguje aj dvakrát, na čo mi je šiltovka bez nášivky, doufám, že nášivka bude velkro. Patroning funguje aj dvakrát? OK, tak jo, děkuju. Supomen, no. Rozumíte? Ty věci se vydají, jak blázni to retailoví investoři kupujou, protože to šilujou prostě youtubeři a jiní se prostě dočetli jste se, že to bude super, tak se to kupuje. A tam nebyly doručeny žádný produkty. Tam prostě to nic není. To prostě to jsou shitcoiny. Vzduch. Prodali vzduch. Prodali nám vzduch. A to je v pohodě. Já to beru jako velký poučení. A proto vlastně teď jdu tou cestou, že čím dál víc stíhnu k tomu maximalismu zřejmě, protože Co dneska kupujou ty instituce? Co kupuje ten Paul Tudor Jones? Co kupuje MassMutual? Co kupuje Square?
všichni kupujou Bitcoin, nekupujou shitcoiny. Je jim to uprdele. Sorry, nechci být sprostej, ale pozor, to neznamená, že nějaká alt season nepřijde. Ona přijde, podle mě, až s přílivem jako retailových investorů. Budou dělat to sami, co jsme dělali my. Budou na to hledět. Bitcoin je drahej, co si teda koupím. Jasně. Ale ty instituce změnily trošku tu dynamiku toho trhu a kupujou ještě Ethereum. Z toho, co víme, jako třeba z těch dat u Grayscalu, tak částečně kupujou ještě Ethereum. Nevím přesně, kolik toho jako kupujou. Na číslech se zmiňuje většinou jenom Bitcoin, ale ano, kupuje se i Ethereum, ale já bych řekl, že když si vezmete nějaký poměry, tak si myslím, že kupujou tak 9:1. 9 Bitcoin, 1 Ethereum, nebo OK, řekněme 8 Bitcoin, 1 Ethereum a možná 1 nějaký jako zbytek. Litecoin, možná XRP kupovali, teď se bijou do hlavy. Já už se prostě nechci spálit. A teď tu máme... Co jsem to chtěl ještě říct? Prostě já sám jsem si myslel, že Bitcoin je nějaký sranec, pomalej, starý, nefunguje to pomalý, protože jsem to nepochopil. A postupně jsem to pochopil. A možná vám chci ukrátit tu cestu, která trvala poměrně dlouho. A spousta těch lidí, kteří v tom prostoru jsou, si podobnou cestou prostě projdou. Viděli jste toho nadšenýho Čeňka, co tady byl před Vánocema, jak ten minulý cyklus říkal, že měl 40 altcoinů a tentokrát, když jsem se ho na ty alty zeptal, tak nad tím tak mávl rukou a říkal, ne, Bitcoin, Bitcoin. Pepa Tětek postupně z Vertcoinu, Turtlecoinu došel jenom k jednomu standardu a to je prostě jako Bitcoin. A teď já neříkám, třeba se teda chytne ještě něco jiného, ale já mám prostě pořád větší strach, že... Bitcoinem nespravíš tokenizaci kytar. Já vím, Kubo, musíme to... Právě proto je tady místo pro jiný projekty. Ne. A teď teda dobrý. Pojďme k jádru věci. Co jsem tady ještě chtěl, něco číst z toho byt, ne, to je víceméně všechno, co jsem jako chtěl z toho white paperu. My Bitcoinem řešíme to, že nechceme postupně chudnout, protože on má daleko menší inflaci a jednou víme, kolik ho bude. Bude ho prostě jenom 20 milionů. Spoříte si doma nějaký penízky do polštáře, tisícovku, dvě, tři tisíce, super, z jakého množství? Kolik těch peněz bude? Kolik jich jednou bude, kolik jich je teďka. My to ani nevíme. A nad tím je nějaká autorita a my můžeme se bavit o tom, jak moc to dělá dobře, která říká, kolik těch peněz v tom systému bude. Ale já chci radši vědět, kolik to přesně bude. Já chci se spolehnout na nějakou matematiku. A ta matematika u Bitcoinu je jasná. Bude toho 21 milionů. Čau, nazdar. 12 let to funguje. Byly tam na začátku nějaký problémy, nějaký inflation bug, bylo to tam. A proto já jsem dneska rád, že Bitcoin se vlastně vydal tou cestou té pomalé inovace, protože vy potřebujete strašně silnou tu foundation pro ty globální peníze. Protože ten základ, pokud chceme na tom vybudovat skutečně globální peníze, tak to musí být tvrdý jak skála. Tam nesmí být žádný problémy. A proto to postupuje tak pomalu. Máte jednou za rok nějaký taproot, segwit, říknete si, tyhle, tam se nic neděje. Jo, já jsem to pochopil, tam se nemusí nic dít. Za prvé, store of value, ten udržitel hodnoty, to je víceméně vyřešený. A teď nad tím, jestli bude vznikat Lightning Network a platební systémy Liquid, super, super. Ale my jsme napřed potřebovali vyřešit digitální store of value. A to ten Bitcoin vyřešil. A vlastně tam není potřeba ani nějaká super inovace. Nebo takhle, samozřejmě musí být inovace, to jako jo. Ale u těch peněz... Spousta lidí říkalo, hej, to by strašně ovlivnilo jako stream s Danem Steigerwaldem. A... Ne, tam ještě v té době jsem ho oslovoval jako maximalistu a byl jsem k tomu takovej, ten maximalista, to bude divný, já to nevím, co si s ním budu vykládat, když já maximalista nejsem. Jestli mi to ovlivnilo částečně, určitě ano, ale pak jsem dál studoval věci a četl si a pak s tím Slashem, a to bylo taky, on byl taky poměrně, to je takový vlastně netoxický maximalista, ale hodně mě ovlivnil, a možná vás to překvapí, nebo překvapí, Dan Held. Mrkněte na nějaký videa s Danem Heldem. Dan Held je šéf business developmentu, znamená jako rozvoj obchodu na burze Kraken. A oni se ho tady ptají na Altcoin Daily, co si myslí o DeFi, co si myslí o Ethereum. A tam asi jsem nejvíc
Odtud asi pochází dost té mojí kritiky na DeFi. A teď vám to vysvětlím. Za prvé, pro mě prostě Ethereum nejsou jako tvrdý peníze. Rozhodně ne tak tvrdý jako Bitcoin. Rozhodně ne. Ale hlavně, pojďme začít od začátku. Když přišlo Ethereum, když já jsem si kupoval Ethereum, tak jsem si psal s Ivošem, tenkrát s kamarádem svým, čau Ivošu. Jsem psal, co je tohle za projekt? On říká, no to jako Ethereum to není vyloženě měna, to je spíš jako celý projekt, taková platforma pro decentralizované aplikace. A to Ethereum od té doby vystřídalo několik narrativů. A platforma pro decentralizované aplikace, světový superpočítač, platforma pro ICOčka, ale od začátku v podstatě říkali, hele, my nejsme peníze, my nejsme peníze, peníze to řeší Bitcoin, my budeme všechno ostatní. A z toho všeho ostatního není nic. A jsou z toho jenom peníze. A teď je novej narrativ, který používá část té Ethereum community, ETH is money. Ethereum jsou peníze. Což prostě je prostě bizarní představa, když oni x let říkali, my nejsme peníze, budeme všechno ostatní, budeme ropa. To tady píše, Číky píše, Ethereum je ropa, nic víc, uvidíme, co s ní dokážeme udělat. To říká i Tyler Winklevoss. Za prvé, co to sakra znamená, že je to ropa, že je to digitální ropa. Za druhé, já to možná trošku chápu. Je to vlastně i ten poplatek, který tam platíte za to, že přesouváte nějaký ty tokeny, se vlastně jmenuje gas. Takže vy to musíte, jak kdyby, vy tam musíte pouštět jak kdyby nějaký si plyn, aby to jako jelo přes tu síť. Já tomu rozumím. Ale oni od začátku říkali, ne, my nejsme peníze. A teď všechno, co na tom funguje, úplně všechno, vlastně, co je relevantní, jsou DeFi služby, decentralizované finance. Všechno se to točí jenom o tom, že jsou to peníze a to podkladový aktivum Ethereum jsou teda peníze, které v tom systému vlastně operujou. Takže tu najednou máme jakýsi dva standardy. Máme tu bitcoinový standard extrémně tvrdých peněz, kdy víme, kolik toho bude, a máme tu Ethereum, který nemělo být peníze a je penězma. A já s tím mám problém. A pozor, já Ethereum 3 roky těžím tady, fandil jsem mu, už mu tolik nefandím, protože nedoručilo úplně, nebo ti vývojáři nedoručili to, co my slíbili. Tam to měla být, a proto, když jsem si o tom poprvé četl, tak Michael Novogratz říkal, decentralizovaný Uber, decentralizovaný tohle, budou decentralizovaný nezastavitelné aplikace. Kde to je? Nic takového tady není. Jsou tady DeFi, decentralizované aplikace pro operaci, pro finanční operace s Ethereum. To je... A teď mají z toho být peníze, tak je tam podle mě jako velmi slabá ta základna, protože kolik toho bude, kolik toho Ethera bude, nevíme, není nastavený max supply. A část té komunity říká, to je dobře, tam nemá mít max supply, to je chyba v kódu u Bitcoinu, že je max supply. Cože? Co to je za bizarní prohlášení? Prosím vás. Takže my nevíme, kolik toho bude. Dobře. Dál. Teď oni říkají, ale nebojte se, my budeme prostě přijde nějaká úprava toho kódu a my budeme pálit ty tokeny. Ale to teda po cestě se teprve vymýšlí ta monetární politika. Není to úplně jasný. Není úplně jasný, jak to bude fungovat, jo? Další věc. V tuhle chvíli to neškáluje. Ty věci jsou pomalý a zasekaný. Jsou tam obrovské poplatky. To je něco, čemu se ta Ethereum komunita u Bitcoinu vždycky smála, že je to pomalý, neprochází transakce. A teď, když někdo ukáže na to, hej, toto Ethereum je taky pomalý, to neškáluje to. A oni říká, a ten jejich narrativ teďka je, nebo to jejich prohlášení je, to je důkaz toho, že se to používá a proto je dobře, že jsou tam takové poplatky. Dobře. Já to docela chápu a někdy se to dá říct i o Bitcoinu, vlastně je dobře, že jsou tam vysoké poplatky, tak se to používá, ale tak nám to, tak to těm Bitcoinerům nemůžete jako omlátit o hlavu, když potom sami říkáte to sami, jo, nebo v tom Ethereu, co tady mám ještě napsaný. A o tom, jakou tu Ethereum bude mít monetární politiku, o tom není prostě v té komunitě úplně jasná shoda. Není to prostě... Ten Bitcoin má v tom kódu už od Satoshiho napsaný, ne, tam to není přímo napsaný, tam je popsaný ten princip toho půlení, takže si to musíte dopočítat, ono to není přímo v tom white paperu nikdy napsaný, ale dopočítáte z toho, že to bude 21 milionů. U toho Etheru to není jasný, teď se řeší, jestli se to bude pálit.
A dobře, a teď, Kicome, ty říkáš, že to neškáluje, je tam několik škálovacích řešení. A když se podíváte na ty apky, na těch decentralizovaných financí, tak každá používá jiný škálovací řešení, některá nepoužívá žádný škálovací řešení. A jedna věc, co jsem to chtěl říct? Jo, dobře, neškáluje to, ale teď oni říkají, dobře, ale my přejdeme na Ethereum 2.0 a tam už to škálovat bude. Jasně, ale jak dlouho to bude trvat a pokud chcete vytvářet globální peníze, když teda ETH is money, tak tohle je strašný pokus. To je jeden z největších pokusů, co ten kryptosvět zažije. To, že se to vlastně celý bude přesouvat na Ethereum 2.0. A strašně napíš to, že se tvoje skrypto vládě, on je Ethereum, ty Bitcoin, myslíte, vidíte trochu jinak, ale bylo by fajn slyšet tu polemiku. Myslím si, že to se nestane. Myslím si, že takový stream neuvidíte. On se vůči mě několikrát velice ostře vymezil a takže takový stream tady asi neuvidíte. Každopádně já chci říct, prostě tam není jasný, jak to bude udělaný a to, že oni teďka tvrdí, že ETH is money. Já jsem z toho trošku jako zklamaný, protože já jsem od toho prostě asi očekával víc. No. Co tady mám ještě napsaný? Víte, co ten... Pojďte si poslechnout toho Dana Helda, jo? Z čeho já jako vycházím. Abyste věděli, o čem mluvím, když mluvím o tom Danu Heldovi. About DeFi. Takže, tady se ho zeptají na DeFi, že jo? Na co jinýho taky, když o tom tady mluvím teďka. And what is DeFi to you? That's a very good question about what is DeFi to me. Some people would consider Bitcoin DeFi. I think it's a largely Ethereum narrative. So the Ethereum community is... Někteří lidi by považovali už Bitcoin za DeFi, to jsou decentralizované finance. Já souhlasím, jako Bitcoin jsou decentralizované finance, nebo to má nejlepší předpoklad být jako globálníma penězma. ...pivoted their narrative multiple times. They were a dApp platform, so dApps and platforms, kind of like apps and platforms. Very much resonated with Silicon Valley because they made sense to them. That platform, fundraising platform, aka ICOs, both of those ideas are dead. Dev platforma, platforma pro ICOčka. Oba dva tyhle ty věci jsou víceméně mrtvé. World Computer, which is what they sold when they did the ICO, their initial ICO, that's also dead. So the narrative that they're pivoting to are that ETH is money and that ETH is DeFi or decentralized finance. It's a nice compressed narrative that makes sense. It's one of many that before it have structural flaws. For DeFi to work, it requires immense amount of scaling and very theoretical engineering sort of things that need to be done, which I don't think anyone knows, including Vitalik. Takže spousta jako škálování, škálovacích řešení, o kterých momentálně nevíme, jako jak je vlastně jako do toho implementovat. So, you know, BitMEX did a really great write-up over Ethereum 2.0, where BitMEX was basically like, LOL, good luck. And BitMEX research is probably the best research group in the space other than Kraken's research team. A BitMEX, ten research team BitMEXu řekl, že jako to dost možná nepůjde, to já nevím, jo? Do toho já nevidím, takže to jako nebudu říkat tak ani tak. And so, yeah, you know, when we look at it, it's like they're taking immense risks and challenges to do this DeFi thing. And DeFi currently, like a lot of times we find that it's very centralized. So there'll be a kill switch or the developers can freeze funds. We also saw MakerDAO, which is one of the most popular DeFi products, have their game theory break where there's $0 bids. And that was due to a variety of different factors, but needless to say, it broke. It broke in whatever capacity you want to say broke. I'd say game theoretic, it broke, or in terms of like the bidding mechanism broke, essentially like no one bid. Right, so, you know, you're building skyscrapers on skyscrapers in terms of complexity, game theory. Tohle je důležité. Že to, co se tam teďka děje, ta inovace na DeFi, je strašně zajímavá, ale staví se tam mrakodrapy na mrakodrapech, nedokončených. To znamená, pořád mě to fascinuje to DeFi a je to jako strašně zajímavý. Ale ten podklad
není hotový. Zaběhu v podstatě ten mrakodrap přestavujete a na tom už stavíte další mrakodrapy. To pro mě není prostě ten silný základ pro globální peníze. Nezlobte se na mě. A to není něco, co bych tady jako... Já jsem si k tomu prostě došel postupně jako nějak sám a... Teď tady psal Kryptofan, že dělal na to video a že jsem ho nepřesvědčil, nebo já jsem teďka říkal, že jsem ho nepřesvědčil. Možná v té době ne. Možná jsem si k tomu prostě musel dojít. Jo? Takže se ti, kamaráde, omlouvám, jestli jsi mě tenkrát nepřesvědčil. Možná jsem si k tomu prostě musel dojít. A já si pořád myslím, že spousta těch projektů je jako extrémně zajímavých. Ta inovace, co se tam děje, je strašně zajímavá. Ale mám z toho strach, protože nemůžeme se tvářit, že je to všechno jako růžový, protože teď se to bude celý přestavovat a Ethereum komunita říká, že Beacon Chain jde jak po másle, jo, ale teď to nic nedělá. To jako, tam je základ udělaný, taková páteř pro Proof of Stake, žádný apky na tom nejedou a nepojedou roky. A do té doby bude Ethereum bojovat se škálováním. Pozor, pojďme ještě dojet toho Helda, jo. Code, etc. And it's hard enough to do sound money, you know, and if you start to build on top of that, these foundations are super weak. And also, a lot of these are... No, říkáš, ty základy jsou poměrně jako, když na tom chcete stavět teda mrakodrapy, takže ty základy jsou poměrně slabé. They don't think about product. So I've got a background in product and marketing. What problem are you solving with over-collateralized loans? You know, I don't get a credit card because I have a bunch of cash in the bank. I get a credit card because I need to borrow money. Like... All you're really doing is enabling wealthy whales to go borrow against their ETH and then buy more ETH, go levered, or they hope that their ETH goes up and so they borrow against it to pay for expenses today. But you know that's not like a huge breakthrough innovation. That sort of target user segment that would want to use that product is pretty small. And so yeah, TLDR, it's really complicated. TBD on value prop. It's a grand experiment. For Bitcoin is going after the largest total addressable market in the world, which is store of value, which is hundreds of trillions of dollars of worth. That's all it's going to focus on, and that's fine. If it can do other kind of cooler things as well, that's great. But the number one problem with startups is about focus. And with ETH, they're trying to do... Takže u Bitcoinu bylo jasný, nebo ten, to, co má Bitcoin vyřešit, je ten udržitel hodnoty. A to je víceméně vyřešený a je to trh, který má prostě několik bilionů dolarů. A jak on říká, jestli nad tím potom budou jako platební sítě, Lightning, super, a fandí tomu. Ale důležité je jako jakýsi fokus. A teď on říká o tom Ethereu. Problém se startupama obecně je jako fokus, na něco se zaměřit. A Ethereum chce dělat všechno. Jo? A je to, ten důkaz toho je, že a vlastně na začátku to mělo být něco úplně jiného. Měla to být prostě platforma pro nějaký aplikace. A ty aplikace jsou dneska čistě jako finanční. Jo. A já bych řekl, že často slouží spíš pro spekulaci. Hned se k tomu dostanu. One thing you got to do it well. Bitcoin will do that with sound money being a gold 2.0. And then if there's additional incremental functionality through sidechains, lightning, whatever we'd like, sure, that's great. But that's not what we're here to solve. We're here to solve the biggest problem, which is relationship between governments and money. We're about to break that. And that's what Bitcoin represents. Jo, co se týče... Když se budeme bavit o těch reálných službách, o těch DeFi službách, půjčky, to je asi jedna z největších jako segmentů pro DeFi, co tam vlastně jako je, jo, půjčování peněz. Co přesně vyřešili ty půjčky tím, když často se argumentuje tím, že potřebujeme připojit prostě nějaký třetí svět, nějaký chudý lidi, kteří nemají přístup k finančním službám. Dobře, takže já jsem obyvatel, řekněme, Kamerunu, nemám žádný peníze, chtěl bych rozjet biznis, nejsou tam žádné banky, nikdo mi nic nepůjčí, dobrý. Takže já uslyším o tady té kouzelné věci, že si můžu koupit, že si můžu vzít půjčku na DeFi. Dobře, teď se podívám do té aplikace a řeknu, chtěl bych třeba 10 000 dolarů. OK, to není problém, oni mi půjčí stablecoin USDC, 10 000. Co musím udělat? Musíte uložit kolaterál, zástavu. Jakou zástavu? No tak ten kolaterál je ve výši 150% toho, co si chcete půjčit.
Jako, co se tím vyřešilo teda? Ten borec teda musí sehnat někde, já jsem říkal 10 tisíc, takže on musí sehnat 15 tisíc dolarů v Ethereu, který tam zamče, aby si mohl půjčit 10 tisíc dolarů. Jak tohle to řeší nějaký jako finanční služby ve třetím světě? Rozumíte mi? A navíc radši 200% tady píše CryptoFan. A to je jedna z prvních věcí, co všechno to DeFi jako řeší, jsou ty půjčky. A já tomu rozumím, protože to je něco, co chceme jako. Jenže ta přezaručená půjčka, kdy já chci třeba 100 000 korun a musím tam uložit 150, vždycky byla hlavně pro ty, kteří už jako ty peníze mají. Že je tam jako... Mě to smysl nedává. Je to prostě jako... Já jsem dlouho chtěl tomu jako porozumět a vlastně, když se podíváte na nějaký můj stream snad z minulého roku určitě, někdy tak jako únor, březen, kde sedím na tom streamu a ten stream se mě, myslím, jako potřebujeme Ethereum a bavím se tam o tom a vlastně sám jsem se tam chtěl přesvědčit, že ho jako potřebujeme a spousta lidí, tady třeba moji moderátoři, mi tam pořád předhazovali, že ne, a já jsem to taky nechtěl slyšet. Zase zřejmě kvůli tomu, že jsem měl jako baggy a pořád mám ty stejný baggy mimochodem, mám Ethera dokonce víc. Není v žádným mým zájmu tomu projektu nějak škodit. Mimochodem, jako cena vůbec v tom bull marketu nehraje tolik, no samozřejmě to, že fundament hraje roli, ale já nemám strach o to, že by Ethereum jako nepumpovalo cenově, že by se nedostalo na, já si myslím, že uvidíme Ethereum třeba za 2000 dolarů, jo, tento rok. Myslím si, že jo, a proto ho zatím jako neprodávám, ale a buď tady budu lhat, anebo k vám budu upřímnej. A ta upřímnost moje spočívá v tom, že já tomu moc nevěřím. A několikrát jsem tady řekl, že peníze potřebují hlavně jednu věc, a to je důvěra. A já tomu, pokud teda Ethereum jsou peníze, tak a mám-li si vybrat mezi peníze Bitcoinem a Ethereum, tak si vyberu Bitcoin. Už jenom kvůli té obrovské těžební síle, která ho prostě hlídá. To je vyzkoušený systém 12 let starý. A to Ethereum běží vlastně díky tomu principu Proof of Work mimochodem do teďka. A teď bude přecházet na Proof of Stake a to je jeden z největších experimentů v tom kryptosvětě. A nikdo neví, jak to dopadne. Nikdo neví, jak to dopadne. A je bláhový si říkat, že to určitě dopadne dobře. Jak to můžeme vědět? Jo? My máme tady teďka menší projekty, které třeba nejsou ani tak zajímavé na to, aby je někdo vykradl. Jako je třeba Cardano, Polkadot. Uvidím, jak dopadnou tyhle ty věci. A teď teda... Dobře, Kicome, tak tomu teďka tady nakládáš. Vymezil ses teda vůči Ethereu. Proč to teda máš? Zaprvé. Proč se vždycky něco odpojí a pak připojí? To je divný. Co se někde není, co se mi tady děje. Za prvé, připouštím, že se můžu mýlit. A mimochodem, já nemám rád, když si někdo tyhle ty moje řeči bere osobně. Já o tom tady mluvím tak, jak si myslím, že to je. A sám držím Ethereum. A pokud se mnou někdo nesouhlasí, tak OK, pojďme spolu slušně nesouhlasit. Já jsem tady měl maximalistu v květnu a tenkrát jsem s ním příliš nesouhlasil. Dneska bych s ním souhlasil zřejmě jako víc. Pak jsem tady měl vlastně z Altliftu, ježiš, jsem zapomněl jméno, Jakuba Jedlinskýho. A v některých věcech jsem s ním třeba taky nesouhlasil, ale to je v pohodě. A mimochodem, on nesouhlasí se svýma kamarádama, ten Jakub. On se zná s Dominikem, zná se s Danem Steigerwaldem, jdou spolu na pivo a u toho se slušně pohádají, co má smysl a co nemá smysl. Ale já respektuju názor každýho, jo? Takže jestli se mnou teďka nesouhlasíte, tak to je v pohodě. To je v pohodě. A je docela dobrý se dívat jinam, jak to vidí někdo jiný. Můj názor je, nebo proč teda to Ethereum mám? No, bude pumpovat, že jo? Jako, je to cenová spekulace, přiznávám. To za prvé. A po cestě se nějakýho zřejmě zbavím, protože už mu prostě tolik nedůvěřuju. Za druhé, připouštím, že se můžu mýlit. Můžu se mýlit. Může nakonec tady skutečně existovat vedle sebe Bitcoin, Ethereum, můžou být dvoje peníze. Ale i dost mě jako já, když jsem se třeba viděl s Pepou Tětkem a bavili jsme se spolu, tak to je taky člověk, se kterým já hodně jako souzním. A on postupně, a je to navíc ekonom, vzdělaný, chytrý a umí si to vyargumentovat, došel až k tomu Bitcoin maximalismu. A já se musím pozastavit u tady těchto lidí a zeptat se, proč se to stalo. Musím se nad tím zamyslet. A možná si říkáte, hej, Kicome, ty jsi prostě na jaře minulý rok tady tvrdil trošku něco jiného. Jo,
Jo, tvrdil, prostě možná jsem tomu, tak je to nějaký přirozený můj vývoj, ale jak říkám, buď vám budu lhat, anebo budu říkat to, co si skutečně myslím. A dobrý, takže a co všechny ty věci typu jako teda Chainlink? Bude to pumpovat. Polkadot. Polkadot a Cardano jednoznačně jsou prostě největší dva konkurenti Ethereum. A navíc mají z velké části hotový to, co Ethereum teprve chce mít. Takže si myslím, že urvou část té pozornosti na sebe, protože budou dělat chácha, u Ethereum nefunguje škálování, je to pomalý, všechny ty DeFi aplikace prostě nechodijí, protože je to zasekaný, protože na to lidi spekulujou a budou moct říct, my to uděláme líp u nás a už to máme hotový, pojďte k nám. A myslím si, že část těch DeFi věcí začne vznikat tam. Chytne to dostatečnou trakci, aby z toho něco bylo, nevím. Ale pro mě, jako na cenovou spekulaci, je to prostě zajímavý. Můžete mě za to nemít rádi, ale říkám vám to úplně upřímně. Většinu těch projektů dneska, všechny ty projekty mám dneska kvůli tomu, že si myslím, že z toho udělám víc Bitcoinu. Je to tak, je to tak. Někdo mě psal pod nějaký video, že jsem možná zapomněl, o čem ty kryptoměny jsou, že chci jenom prostě tady chamtivě sbírat další Bitcoin. A já si myslím, že jsem na to nezapomněl, že jsem si to naopak dneska připomněl v tom whitepaperu. A kryptoměny jsou totiž podle mě hlavně o Bitcoinu a dost možná jenom o Bitcoinu, to já ještě nevím. A pořád připouštím tu možnost, že se prostě mýlím a že bude spousta moc ne, a myslím si, že třeba nějaký třeba projekty další vzniknou. Ale je to nejistější sázka ten Bitcoin a vidíte i cenově se to dneska na něm jako projevuje. A co teda, když jsem tady říkal, že jeden z mých největších vzorů, Andreas Antonopoulos, říkal, že bude hodně sítí, které najdou prostě možnost nějakého propojení. Je to pořád dost možný, ale řekněme, že v tomto s ním třeba prostě slušně nesouhlasím. A je to pořád jeden z mých největších vzorů. Je to borec, kterýho si neskutečně vážím. A to neznamená, že když má jiný názor a já mám jiný názor, že bych prostě řekl, že Andreas nějaký nebo makovej. Ne. Je to prostě strašný borec, jo. Já s ním v tomhletom nesouhlasím. Doporučuji, pokud chcete slyšet slušnou debatu, Dan Held, kterýho jsem teďka tady ukazoval, a Erik Voorhees za altcoiny. A sedli si a slušně se bavili o tom, proč jo a proč ne. Velice, velice důstojná debata. Jo? Takže tak. Vůbec se nebavím o tom, že spousta těch, vůbec vám nechci kazit vaše bagy. Vůbec ne. Spousta těch věcí napumpuje. Já budu moc rád, když na tom vyděláte. Moc rád. Já taky, když na tom vydělám, tak budu jako rád sám za sebe. Ale podívejte se třeba, pusťte si někdy stream Ivan on Tech. Taky ho mám rád, taky si ho vážím. Trošku mě sere, že tahá lidi na Bybit, ale dobrý. OK, prostě každý si ten business model nastavuje, jak uzná za vhodný. Taky udělal pro tu kryptoscénu strašně moc. A on má prostě jiný názor třeba než Sunny Decree. Sunny Decree je víceméně tam, kde jsem já dneska. On říká v podstatě Bitcoin, jo, a zbytek je spekulace. A Ivan on teď říká ne, a bude spousta zajímavých projektů, podívejte se na tohleto, ale hoši, co on tam jede, on tam v každém streamu jede něco jiného. DuckDuckDAO, Swipe, já si to ani nepamatuju, jo, Loopring, Circle, prostě random název, to je úplně jedno. Chcete skutečně fungovat úplně všechny ty altcoiny, co on tam šiluje, protože to je každý díl něco jiného. A spousta těch věcí skutečně jako nechytne tu potřebnou trakci, aby to někdo používal. No, co píšete? Co mě na to řeknete? Mě zajímá, jestli... Kupuješ Bitcoin za dolary nebo za eura a proč? Já můžu kupovat jenom za eura, dolary mi tady kupovat nemůžem, ale měří se to v tom líp samozřejmě, protože v těch dolarech to mění, v těch dolarech to měří celý svět. Ale já neřeším cenu teďka přece tady vůbec. Jo. Já nemám nic proti Bybitu, o to nejde, tam jde spíš o to, že já moc nemám rád, když se tahají lidi na pákový burzy, protože si myslím, že 90% lidí tam zajebe prachy, jo, prostě. Hm.
novinky. Bitcoin není cesta, jak rychle zbohatnout, ale jak fatálně neschudnout. Dívejte, už se mění i já už nechci říkat narrativ, dneska jsem to použil asi tisíckrát, se omlouvám. Ale i tam se mění jako to vnímání toho Bitcoinu. Nějaká vědička o tom, jak může souviset XLMO s tím, co se děje XRP? Ten Caleb, nebo ten, já si to nepamatuju to jméno, ale ten týpek, který založil potom XLM, má i nějaký XRP tokeny, který bude taky dumpovat, a to je jako podobnej, to je podobný problém, kolik těch projektů tam dneska je. Chcete si fakt jako, já jsem schopen se vás dneska tady zeptat, co máte v portfoliu, každý budete mít něco jiného. Skutečně všechny ty projekty jako uspějou? Nemyslím si, prostě, nemyslím si to. Ještě, možná abych si přidal nějakýho jako, jo, já vám to vysvětlím, tady vám to vysvětlím. Tohle je, přátelé, historický snapshot z CoinMarketCapu 3. ledna 2014. Poznáváte tu první desítku? Já taky ne. Je to pár let zpátky, no už docela dost zpátky. Je to, už, vlastně už je to, no to je 7 let? To už je docela dlouho, ale co tam je? Bitcoin, na prvním místě nečekaně, Litecoin, ten žije prostě pořád. XRP, OK, beru, ale uvidíme, jestli tam bude příští rok. Abych si ty, proč tam nebude příští rok, to je sice. Peercoin, co to je? Omni, co to je? No, Omni vlastně to je jako vrstva na Bitcoinu zřejmě. Možná to fungovalo tenkrát samostatně. Namecoin, Quark, BitShares, Megacoin. Rozumíte mi, co tím chci říct? Ta spekulace na altcoiny může být zajímavá, ale je to hra s ohněm. Jo? Pro mě, jako pro investora, řekněme, je to... Je to hra s ohněm a já jsem ochoten na to přistoupit, protože toho mám málo. Jo? Mám 75% Bitcoinu a teď si teda jako budu nějak... Karlo Skrupka, díky za tvou práci, kámo. Děkuju. Děkuju za 200. S tím zbytkem si budu jako nějak hrát, že teda to mám na množení toho Bitcoinu. Ano, připouštím to, je to tak. Ale je to hra s ohněm, ty altcoiny, podle mě. Takže vědět, kdy z tím vystoupit, jo? Já to budu třeba dělat tak, když to prostě hodí nějakou šílenou pumpu, tak jdu třeba s půlkou ven a pak zase s půlkou, tak jak jsem to říkal v té exit strategii, takhle to můžete pulit do nekonečna. Takže vidíte, že tady třeba vůbec jako Ethereum ještě ani nebylo na světě, jo? A január 2015, zase to máte trochu poměněný, Made Safe Coin. Kde je dneska Made Safe Coin, NXT, a taky tenkrát to lidi kupovali, že jim to dávalo smysl. Dogecoin, ten žije pořád, ten je neskutečný. Peercoin, Paycoin. A rok 17, to není tak dávno, to je ta poslední bublina. A Monero, tam taky podle mě v té desítce už tam není. Ethereum Classic, v podstatě mrtvola. A Made Safe Coin, Steam. To se taky toho namluvilo na Steamu, kolik toho bude jako jet na Steamu, že to bude jako decentralizovaná sociální síť. No a když si dáme jako aktuálně, tohle je aktuální, tak vidíte, že tam prostě z ničeho nic zase máte nějaký nováčky, typu jako Polkadot, super, mám ho, jsem rád, napumpoval mi, myslím si, že bude pumpovat ještě víc a pak ho prodám, protože já prostě nevím, jestli tady příští rok najdeme v top 10 Cardano a Chainlink, nevím to. Myslím si, nebo vím to, že v příští rok v té desítce zase najdeme Bitcoin. Takže tak. A možná teda, abych si... abyste pochopili ještě jednu věc, nebo... Nevyplatí se těžit pro jedno... Hovoríš teda, že ten takový neuspěje, jako v budoucnosti zaplatím Zubárovi. A Kubo, ty musíš být rád, že jsem postupně našel cestu, nebo... Fakt je to tak, že spousta lidí vám řekne, že si k tomu přijdete sami. Jo? A já jsem si k tomu přišel sám, jako mě nikdo tady neplatí za to, že říkám, že Bitcoin. Ne, trvalo to 3 roky, než jsem víceméně došel sem. A... Kryptomatez je tady, zdravím tě, kamaráde. Dobrý videa, viděl jsem, tyjo, na posledním videu máš 5000 views, abych měl začít točit Coin Espresso, nebo mi ty views všechny sebereš. Ne, dobrá práce, sledoval jsem tě. Pivko je dobrý, já ještě si dám, abych to ještě rozjel. Někdo psal, že už to musí mít tak cánky. Mám.
Hele, jako spekulovat se na těch altcoinech samozřejmě dá a myslím si, že tenhle ten kanál v jisté fázi možná bude i vysmívaný kvůli tomu, že jsem vám jako neukázal ty správný altcoiny, které vypumpovali, jo? A jsem na to připravený. Já se nechci, já to jsem tady asi říkal, ale já se nechci dostat tam, kde se dostal Supoman, protože víte, kam se dostal Supoman? Do prdele. Protože on ukazoval, kde co všechno bude na blockchainu, všelijaký altcoiny a ti jeho followers prostě kupovali kde co všechno s tím, že prostě se jim takhle točili ty dolary v očích a mají z toho nuly. A on víceméně, ne jestli skončil, nebo jestli ještě existuje jako Supoman, ale jo, to, co tady píše Kuba. Postupně si k tomu podle mě dojde každý, akorát to vela lidí bude finančně bolět. No. Jo, tak super, jestli ještě existuje, akorát dostává palce dolů. OK. Děcka. Jedna věc. Já jsem byl na služebce v Silicon Valley v roce 2000. Nechci, už, či, co jsou tady, lidi, co jsou tady dlouho, tak ví, že jsem tam v roce 2011 byl. A já vám chci dneska vysvětlit, jako, co jsem si z toho jak kdyby odnesl. Nebo proč to dneska vůbec zmiňuju. Tohle je mimochodem jediná, se dívám špatně, sorry. Tohle je jediná slušná fotka, která tenkrát vznikla, myslím, já jsem moc nefotil, nikdo to ještě moc neměl jako v telefonu, ano, to jsem skutečně já. Nosil jsem čelenku mimochodem, nosil jsem čelenku a jinak vypadám plus minus stejně, jsem stále takový napůl obtloustlý idiot. V roce 2000, měl jsem vlasy, no. 2011 jsem byl na služebce v Silicon Valley. Toto je fotka směrem na San Francisco ze Sausalita, jsou tam krásný viewpointy, doporučuji, jestli tam někdy pojedete, jeďte tam, je to tam krásný. Než ta Kalifornie bude úplně v prdeli, mám pocit, že se hodně lidí stahuje teďka do Las Vegas a tak a o tom tady mluvit nechci. Byl jsem tam jako business development manager naší firmy a prodávali jsme řešení pro zabezpečení sítě. Jednak takovou mašinu, která se zapojila přímo jako do reku a monitorovala provoz celé té sítě. Na tohle jsem nepodepsal žádný NDAčko, to vám můžu normálně říct, to jsou veřejně dostupné informace. Do toho reku se to strčilo a analyzovalo to chování sítě a pak to vyhodnocovalo nějaký možný hrozby. Já jsem byl tak něco napůl jako markeťák a napůl jako jsem byl ajťák, takže jsem tomu rozuměl po obou těch, jako řekněme, obchodně i IT stránce, takže tam poslali mě. A já jsem měl možnost podívat se na 3 měsíce do Silicon Valley. Proč to tady zmiňuju? Zavřeli nás Check Invest, který to jako zajišťoval, tak nás 3 borce ze 3 firem zavřel tady do toho baráku, Plug and Play Center v Sunnyvale. V tom baráku sídlilo, já nevím, jestli to byly desítky, možná to byly 100 firem, firma tam vypadala tak, že byla koje a tam borec prostě něco datlil. Někdo měl třeba větší koje pronajaty. To byly takzvané akcelerátory. V těch akcelerátorech jako sídlili ty startupy a snažili se vyvíjet ten svůj produkt a jednou za čas tam vždycky přijede venture kapitalista z nějakého toho fondu. To jsou lidi, co mají prachy, když to jako zjednoduším. Oni mají peníze na rizikovou investici, na ten takzvaný venture kapitál. Přijede tam zástupce třeba z IBM fondu, z Microsoft fondu, protože tyhle ty firmy mají i svoje, jak kdyby, tady ty venture kapitalisty, který mají ty peníze a oni si poslechnou, co pro ně jako máte, jako ten startup. Takže si tam sedli, já jsem tam přišel a 13 minut jsem vždycky, myslím, býval, nebo 11 nebo 13 minut, jsem mluvil o tom, co ta naše firma dělá. Za prvé, co chci říct, vyčítali nám fokus, protože my kromě toho, že jsme měli jak kdyby tu krabici, která analyzovala tu věc, tak jsme chtěli dělat ještě onlineový řešení, kde by si lidi připojovali vzdáleně. Oni nám řekli, že máme dělat jenom jednu z těch věcí, že budeme mít roztříštěný ten fokus. Druhá věc, seklo se něco? Fungujeme? Přátelé, jde nám stream nebo ne? Jo, dobrý, OK. Strašně cená zkušenost mimochodem, samozřejmě, ale dobrý, fungujem. Asi to na chvilku možná seklo, nevím. V tom baráku byly desítky, možná 100 firem, teďka fakt nevím, jestli tam bylo prostě 80 nebo 150.
Jo, to Lexe Friedmana, to jsem neviděl a to si poslechnu s tím Vitalika. Mám mimochodem Vitalika rád, já si myslím, že to genius jako. Akorát možná fakt mi nalezl řešení na problém, který neexistuje. To je jedno. A v tom baráku bylo x firem a vy z těch firem dneska jich existuje prostě pár, jsem přesvědčený o tom, že jich existuje, že byste se napočítali na prstech jedné ruky, protože spousta těch nápadů jsou prostě kraviny. Tam sedí lidi v tom inkubátoru, tady v tomto inkubátoru sedí ti lidi a tam jezdí ten venture kapitalista. On si tam sedne a vy mu to prezentujete. A takhle tam jezdí každý 2-3 dny z jiného fondu a vždycky jdete prostě, já jsem byl na 13 tady těch prezentacích, 12 nebo 13, kdy jsem prezentoval ty naše produkty, nebo ten náš nápad. A hledali jsme tenkrát jako jednak i nějaký americký funding, jako nějaký peníze, případně ideálně nějakého partnera, který by to prostě podával ve Spojených státech. Ve většině případů a oni řeknou díky, ozveme se vám. Neozvou se. Z těch, protože oni toho slyší tuny a reagují na to, co jim přijde jako zajímavý. Vy máte fakt 12 minut nebo 13 minut, abyste to celé odprezentovali. A já z těch 12 nebo 13 pokusů jsem se jednou dostal do druhého kola, kdy jsem už já jel do Menlo Parku, tam sídlí většina těch venture capital fondů a prezentoval jsem jim to trošku víc do hloubky. A na to jsem měl myslím nějakých 20 minut a oni mají potom ještě spoustu dotazů, na které jsem mimochodem neznal na některé odpovědi, protože se týkali i financování a tak v tom nebylo jako úplně jasno. To je jedno. Ještě v jednom případě mi řekli, chtěli vědět nějaké informace, jako třeba kolik máme klientů ve Spojených státech, my jsme tenkrát neměli žádnýho, jo, takže ve Spojených státech. Takže tím to bylo jako taky vyřešený. Co tím chci říct? Většina těch firm prostě vychcípá v těch akcelerátorech, protože jsou to buď blbosti, nebo si jich nevšimne ten venture kapitalista, nebo a i když si jich všimne, tak ty venture capital fondy fungují tak, že oni si řeknou, tak dobře, tak zasponzorujeme, dáme peníze, zafandujeme tohle a tohle. A mají třeba 10 firm, které pomáhají rozjet. Funguje to tak, že jim jednak nahrnou samozřejmě peníze, plus jim dělají nějaký strategic advising, prostě jim dělají nějaký strategický rádcovství, co by jako měli dělat. A i tak prostě se třeba osm těch projektů nepovede, prostě to krešne, protože je to blbost, lidi to nezajímá, nedotáhnou to technicky, nejde to udělat a tak dále. Prostě to umře a třeba z těch dvou firem něco potom je. A to zahojí ty venture kapitalisty, protože oni ví, že ztratí třeba peníze z těch osmi projektů, ale ty dva je neskutečně jim, jako oni z toho potom exitujou, jo? Prostě to prodají. Oni totiž obvykle v té firmě dostanou podíl za to, že tam dají ty prachy, mají podíl třeba 20% a pak dělají takzvaný exit, opouštějí to s nějakýma penězma a ta firma už si potom funguje sama. A ta firma se jmenovala, ve které jsem byl, se jmenovala A2ICT, A2ICT, myslím si, že dneska už je sloučená s jinou firmou a to není tak důležitý, A2ICT. Já jsem měl na starosti projekt NetHound. Co jsem to chtěl říct, moment, mají ty peníze, jo. Takhle funguje svět v Silicon Valley. Jo, mimochodem, pokud by vás zajímalo víc tady to povídání, tak já jsem se o tom rozpovídal hodně tady v tom videu, jenom rychle. Rozhovor, jaké je to v Silicon Valley, to jsem byl naživě, když jsem se vrátil. Mé jméno je Honza Sedlák a dnes jsem si před a po návratu z Valley. Co se u vás změnilo? Takže to, kdyby vás zajímalo, jak mluví Kicom v roce 2011, jaké je to v Silicon Valley, tak je tady povídání, je tam ještě Kuba Mahdal ze SafeTiki, to byla ta druhá firma, já jsem vlastně s ním seděl v tom kanclu, my jsme měli takový trojkancel, ještě tam byl jeden týpek, teď si nepamatuju, jak se jmenovala ta firma, třetí, my jsme tam byli tři z České republiky a to byl stejně starý borec jak já, ten Kuba, on mimochodem té firmě, myslím, šéfuje doteďka a něco jsem pak pro něho dělal. Hodím vám to do chatu, kdybyste se chtěli podívat. Já tam někde vykládám, jaký to v tom Silicon Valley, jak to tam jako funguje. Byla to jako neskutečná zkušenost, ale já chci hlavně říct, teď se konečně dostanu k tomu, co chci říct. My dneska vidíme seznam všech těch věcí, všech těch altcoinů a myslíme si, jak je to super, co všechno na tom blockchainu bude. Nebude. Takhle to přesně vypadá v tom Silicon Valley. Jsou tam tisíce nějakých pokusů o něco, a nic z toho nebude, protože jsou to většinou kraviny, nebo to nezíská potřebný funding, nezíská to ty prachy. Jenže ten rozdíl je, že oni těma ICOčkama u těch kryptoměn jsou schopni udělat, že udělají, kolika stačila webovka 2017, to má pěkný web, to bude super.
A lidi z celého světa, tím, že je to najednou globální, mohli investovat do nějakého nápadu, nějakého blázna v Silicon Valley. Najednou tam seděli ti borci, nevěděli, co s těma prachama mají dělat, protože tolik by jim venture kapitalista nikdy nedal. Protože by tam přijeli, řekli by, že chcou $1,000,000. On by řekl, dobře, tak já dám $500,000, OK. Ale oni byli schopni prostě nashromáždit $1,000,000 na těch ICOčkách. A teď najednou mají prostě kupu peněz a u spousty těch produktů fakt nikdy nic neuvidíte, protože tam třeba nebyl ani jako lidský potenciál to vyvinout. Jo? Rozumíte mi? Takže to hrozně mate. A mně to došlo možná až nedávno, že vlastně tento Silicon Valley je fakt plný těch firem a najednou to bylo o tom, že vy jste se vlastně, já jsem tam byl v roce 2011, takže toto nic takového neexistovalo. To Bitcoin měl 2 roky a nikdo o žádném blockchainu nemluvil. Tam se tenkrát mimochodem mluvilo nejvíc o sociálních sítích, že jo. To byl ten hype, všechno mělo být, co, tam byly takový kraviny, kdybyste viděli na těch prezentacích, co ti lidi prezentovali. Mimochodem v té době se hodně řešilo to, jak Instagram tenkrát byl úplně jako v plenkách a on neměl business model. A já si pamatuju, že jsme tam s někým řešili, že nám říkal, oni nemají business model, tam není reklama, tam nemusíte platit za to, že si Instagram založíte, já to vůbec nechápu, proč to někdo funduje. A oni se pak vlastně ptali toho týpka, co ten Instagram založil, on říká, jo, my nemáme business model, nás někdo koupí. Náš business model je, že nás někdo koupí. My budeme tak dobří, že ta služba bude tak používaná, bude zadarmo, bude skvělá, že budeme tak velcí a tak dobří, že někdo z té velké čtyřky nás bude muset koupit. A koupil je Facebook, takže mu to vyšlo. Ale to je jedna vlaštovka z těch stovek firm, co tam jsou. Tam je takových inkubátorů po Silicon Valley strašně moc. V Mountain View, v Sunnyvale a mimochodem tady v tom, co já jsem byl, v tom Plug and Play Center, přednášel i Andreas Antonopoulos o Bitcoinu. Ne tenkrát, ale já jsem našel jakousi jeho přednášku, kdy on je v tom Plug and Play Centru a říkal jsem, tady jsem byl. A takovýchhle baráků je tam strašně moc a ty VCčka, ty venture kapitalisti to jenom objíždějí a pořád jedou tu sérii těch 13 minut, tak mi řekněte, co pro nás máte. Mimochodem všichni byli většinou hrozně v pohodě, v Silicon Valley se vůbec nenosí jako nějaký oblek, většina těch lidí v Menlo Parku tady z těch VCček přijela v nějakým Mercedesu, ale měli kraťasy a tričko, jo? Taková uvolněná atmosféra, bylo to tam fajn, bylo to jako skvělá zkušenost. To, že dneska na tom market capu vidíte, kolik těch projektů je a kolik je v tom vlastně nalitých peněz, je do jisté míry tím, že do toho investují úplně blázni z celého světa a vůbec neví do čeho. To neprošlo vůbec žádným sítem. A svým způsobem jsem si jednu dobu myslel a pořád si do jisté míry myslím, že je to krásný. Že když to fakt trefíte, tak ten projekt může být strašně zajímavý a vlastně normálním lidem z celého světa se umožní vlastně investovat do nějaké firmy v Silicon Valley, což doteďka mohli prostě dělat jenom VCčka, jenom venture kapitalisti. Jenže na to nepotřebujete blockchain. To jde prostě dneska udělat přes nějakou platformu typu Kickstarter. Jenže na Kickstarteru si obvykle nemůžete koupit podíl ve firmě. Mně se na tom ICOčku vždycky líbilo to, že vy vlastně tím tokenem jste si vlastně koupili ten... Oni vlastně upsali cenný papír předtím, než upsali cenný papír. Vy jste si mohli koupit nějakou malou část toho. Mně to přišlo jako super a pořád mi to přijde svým způsobem super. Jenže to prostě neprochází žádným tím sítem lidí, kteří tomu skutečně rozumí a my si kupujeme jenom nějaký sliby na webu. Analyzovali jste někdy někdo, jako jak vypadá napsaný ten kód u těch věcí? No samozřejmě, že ne, že jo. Podíváte se na webovku, co chceme řešit, jak to řešíme, super, to určitě vypumpuje, tak si to koupím, jo. A já prostě mám strach, no. Já mám strach, že jsme v novém cyklu těch ICOček a že tentokrát je to prostě DeFi, no. Promiňte. Myslím si, že třeba tak za rok se mi tady spousta lidí bude smát, protože spousta těch DeFi věcí bude prostě vypumpovaná úplně do nesmyslu, strašný peníze se na tom udělají, to já připouštím. A pak už se mi možná tolik spad nebudou, až to splaskne, protože to dřív nebo později zřejmě splaskne. A spousta těch projektů DeFi jako má pořád ty centralizované prostě klíče, můžou to vypnout, je to vlastně centralizovaný, vidíme to každý den, že jsou tam skemy, ty takzvané rug pulli, že se jako podtrhne koberec, doslova se to dá přeložit, pod těma investorama, že to někdo vykrade.
A já osobně prostě ano, považuji to za dobrou finanční spekulaci. Podívejte se, většina lidí, co to DeFi dneska používá, ho ve skutečnosti nepotřebuje. My máme všechny ty služby, my nemáme půjčky, chcete půjčku, běžte si půjčit do banky, oni to rozdávají, nemají to jak udat. Jo? To není vůbec problém, že nejsou peníze na půjčování, to přece není problém. A přitom je to jedna z největších věcí, co to DeFi jako řeší. Většina lidí DeFi totiž používá na finanční spekulaci. Jednak teda, že si kupuje samotný ten token, a jednak, že tady něco uloží, tady z toho vytáhne, tady dá do liquidity poolu, teď to nějak jako celý pospojuje a tady z toho bere nějaký procenta. A pak říkají něco jako, že můžou nechat ty peníze jako tímto způsobem jako nějak nechat pracovat. Já jsem nevěděl, že něco takového potřebuju s penězma dělat, nic takového nepotřebuju. Já s penězma potřebuju hlavně zaplatit a potřebuju, aby si udrželi hodnotu. Kde zaplatíte Ethereum? To nikdo skoro nebere. Já to v e-shopu mám teda. Můžete u mě, jestli chcete zbavit Etheru, kupte si něco, já si ho klidně ještě nechám nahodl, ale v jisté fázi ho asi prodám, možná ho třeba směním hned. Takže, přátelé, pomaličku budem končit, tady se někdo ptá, dokdy je stream, ano, už jsem se dneska vykecal. Myslím si, že po dnešku vám musí být celku zřejmý můj vztah k altcoinům, jsem čím dál víc skeptický. Jestli si myslím, že tenhle rok v Ethereum vyletí, myslím si, že jo. Jo, to vůbec není o tom, o nějaké cenové. Já spíš řeším jako fundamentálně dlouhodobě. Uvidíme tady Ethereum za 2 roky? Myslím si, že jo. Uvidíme tady Ethereum za 3 roky? Uvidíme tady Ethereum za 5 let? Uvidíme tady Bitcoin za 5 let? Jo, uvidíme. Hrnek v e-shopu bude, až mi je naskladňujou. Nemám je teďka. Proč snímá ten mikrák tu žárovku? Hele, to je tady... Jen to přiznej, taky nechápeš, k čemu je Ethereum dobrý. A to já vím, k čemu je dobrý, ale k finanční spekulaci. Kombajne. Jinak s tebou vlastně musím souhlasit. Já jsem měl vás poslechnout už. Ne, neměl jsem vás poslechnout, nebo takhle. Vy jste mi neříkali, že něco prodám, nebo tak, to vůbec ne. Myslím si, že pořád je to dobrý, že to bude pumpovat, jako upřímně. Ten mikrofon tady, já ho mám tady schovaný, já ho mám na takovém stojanu tady, když dělám Coin Espressa a vždycky, když skončím, tak si ho tady tak zaparkuju, takže on je tady tak jako parknutý. Mimochodem ten stativ, ten stojan na ten mikrofon, ten je úplně skvělej a koupím si ho i sem, protože se mě sem tam stane, že si tady do toho drbnu, špatně se mi píše na klávesnici, takže tady budou taky probíhat zase nějaký úpravy. Jak víte, tak tohleto studio prostě neustále prochází nějakýma mini renovacema, asi ne, ale mini úpravama, protože já mám rád, že je to lepší a lepší, takže tady bude takový lepší stojan na mikrofon, možná ho odtáhnu spíš odsud, ještě uvidím, jak to bude lepší, a koupím si sem ještě bezdrátovou klávesnici, protože tahle tam mě hrozně vytáčí, že za prvé je strašně velká a za druhou tady musím tahat. No, hele, zůstalo vás tady 2300, takže to vypadá, že jsem vás možná ani jako nenasral tím svým přístupem, což nějako vůbec se mnou nemusíte jako souhlasit, já respektuju fakt názor každého, teď se tady někdo ptá, se tady má to ptá na DOT, na Polkadot. Jo, ano, tak ještě jenom k tomu Cardanu a Polkadotu. Já jsem to ale už říkal, ne? Já si prostě myslím, že bude sílit to, že budou jako vítězit ty smart chainy, že budou ukazovat prostě, že oni to můžou třeba udělat rychleji a líp než Ethereum a proto taky chytnou nějakou trakci. Jestli z nich dlouhodobě něco bude, jsem skeptický, fakt jsem skeptický, ale vždycky, když tyhle ty projekty budu prodávat, jako je Ethereum, Polkadot, Cardano, tak si třeba půlku budu nechávat a budu jenom jako dělit tu pozici, protože připouštím, že se můžu mýlit. Připouštím, že za pár let tu klidně pojede Cardano, klidně tu pojede Polkadot, klidně tu pojede Ethereum, klidně tu pojede Bitcoin vedle sebe. Je to možný. Je to možný, já se prostě můžu mýlit. Jenom si to v tuhle chvíli úplně nemyslím. Myslím si z největší pravděpodobností, že bohužel zaniknou. A nevím, fakt nevím. A myslím si, že dost možná z toho nakonec fakt zůstane jenom Bitcoin. Musíte taky poslouchat, nebo nemusíte nic, ale já poslouchám ty lidi, kteří jsou zkušenější. Já nemůžu ignorovat to, když tady něco řekne Slash. To, musíte si to vyslechnout, nebo Juraj Bednár. Musíte si to vyslechnout a říct si,
není na tom, co ten člověk říká, něco pravda, když je daleko chytřejší a zkušenější než já. A tím nechci říct, že ten nebyli hosti. Pavel přece chtěl na Ethereum. Je strašně super kluk, týpek prostě. Doufám, že když se dneska na to dívá, že si to nebere osobně vůbec. Chytrej borec, ale třeba prostě nemá tolik té zkušenosti, jako má ten Slash. Stejně jako já nemám tolik té zkušenosti. A já, když se s Pavlem znovu uvidím, já jsem se s ním viděl v paralelní polis, my jsme si vždycky dobře pokecali, vždycky jsme se jako respektovali a já doufám, že třeba Pavle, jestli se dneska dívá, že dál mě budeš jako respektovat za to, že mám prostě doma jiný názor. Neberte si prosím nějaký moje kritiky vašich, nebo projektů, ze kterých máte bagy, neberte si to jako nějaký osobní útok, to vůbec není osobní. A mimochodem, Sunny Dickery dneska nebo včera ve videu říkal něco velmi jako podobného, že si prostě postupně došel jako k tomu, že je to jenom Bitcoin. A ptali se ho, myslíš si, že bude Ethereum pumpovat, že on nemá žádný Ethereum ani. On říká, je mi to jedno, já nevím, co bez Ethereum, mě to jedno, to ani nesleduje. Jo. Což si taky nemyslím, že je prostě úplně jako možná dobře, že dobrý se sem tam podívat, co ty projekty jako dělají nebo to, a to já to po očku sleduju. Ale jako nebudu se tady tvářit, že postupně prostě nepřicházím na nějakou maximalistickou cestu. Je to tak? Je to tak? Ale je to tak, víme, že ve skutečnosti miluješ XRP. Přesně tak, Robe. Přesně tak. Tím bych to asi dneska uzavřel. Každopádně, já vám všem moc děkuju, děkuju za přízeň, díky, že respektujete tenhle ten můj názor. Možná máte jiný, uvidíme, co s těma altcoinama bude. Já budu dál třeba v CoinExpressech altcoiny nějak jako pokrývat, ale pravda je, že se asi čím dál víc budu zaměřovat na Bitcoin, na to, co se děje kolem Bitcoinu. A myslím si, že tak, jak to říká ten Čeněk, že tenhle ten rok bude rokem Bitcoinu, tak si to myslím taky a nemyslím si, že by to byl tolik rok kryptoměn. Myslím si, že to bude spíš rok Bitcoinu. Mějte se krásně, pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.